Vítejte u Vidcastu s pořadovým číslem 214. Teď nevím, jestli jsem to pánové někomu neukradl, ale vítejte tady, vítám vás tady kluci. A číslo si trefil taky, čau. Uh, ahoj Honzo, ahoj Jirko. Ahoj, kluci. Je uh, takový rozpačitý, abyste jenom chápali tu situaci. Je sice čtvrtek, ale ne úplně obvyklý čas, i když v tuhle chvíli už skoro obvyklý čas. Před náma je uh, komentování nebo překládání uh, Summer Game Festu, takže máme trochu jako na řekněme, ale to neznamená, že byste přišli zkrátka. Máme pro vás dvě témata. Uh, to první, to se bude týkat Call of Duty. Uh, povíme si něco málo o tom, co uh, nasáli z prezentace Call of Duty Modern Warfare 2 uh, vybraný média, ještě předtím, než došlo k tomu oficiálnímu oznámení nebo spíš představení té hry, byli pozvaní na nějakou akci a mohli si zahrát část kampaně a dozvědět se nějaké detaily, takže já jsem vlastně sepisoval pár takových dojmů, čili jsem jako nabrýfovaný tak, abych vám mohl říct nějaké pikošky, ale řekneme si ten základ a téma má i Honza. Jo, já jsem si přečetl knížku Reggieho Filsamého, hmm. což je bývalý prezident Nintendo, amerického Nintendo, Jasně. A, který od, vlastně Nintendo opustil před třemi lety. A napsal o tom knížku, o té své kariéře. Nejenom o Nintendo, puštění. <laughs> ale i o své kariéře v Pizza Hutu a, <laughs> a v Procter a Gamble a tak dále. Takže pár jako perliček se tam našlo, nebylo toho moc, tak si to, si to řekneme. Super, to zní, to zní dobře. Jirka, ačkoliv uh, i vzhledem k tomu času uh, nebude mít své téma, tak ale samozřejmě bude velice zdatným sekundantem a uh, určitě, je. určitě bude hýřit uh, samozřejmě chytrýma uh, a důležitýma věcma, které budou doplňovat to naše povídání. A pokud se na nás usměje štěstí, možná bude i rozhovor Agora... Ano. Když se na nás neusměje, tak mým tématem bude, že zde někdo vyspovídá, rozhovor bude se mnou. To je taková. No, ne, ne, to věci, které si naši diváci nepochybně přejou, aby se stali. Takže... Sam si, se mnou mluvil, <laughs> se mnou udělá rozhovor. Já si myslím, že spoustu lidí na druhé straně téhle kamery by teď říkali, ano, my chceme slyšet rozhovor s Jirkou Bigasem a chceme vidět víc o jeho dětství, jeho kariéře, o tom, jak dělal v Pizza Hutu. Pro tam, ne. byl. <laughs> Přesně taky. Takže mě, je to v této souvislosti, pokud je o ten rozhovor, že my bychom do budoucna mohli vyzkoušet dynamiku, otočit přizvání těch hostů a naopak jim hrozit, zatímco tady vždycky jako cudně mlčíme, jo, nejspíš rozvor bude, nebo se k tomu nevyjadřujeme a vy pak jste překvapený, a že bychom to mohli dělat tak, že ty lidi budeme vydírat. Že řekneme, no tak a mě bys přijít, protože my to točíme už zítra a řekneme, že tam budeš, že tam nebudeš, tak to Takový pak řekneme, že prostě s nepřišel, protože nechtěl. Ale my bychom ne, to pak zase rychle vyčerpali ty, ty hosty a oni by už hmm. pak nechtěli znovu přijít. To je pravda. Ale jenom teda, na, aby to pak nevyznělo nějak třeba špatně, tak na obranu našeho hosta je to herní vývojář a herní vývoj je prostě dynamické prostředí, takže se mu změnili plány trochu s jeho projektem, o kterém ještě nemůžu mluvit, a to je ten důvod. Vlastně ne, tak proč, často dotáčíme rozhovor to to máme, až v pátek jo. z nejrůznějších důvodů. A to je vždycky sázka do loterie, že v takových hmm, případech neslibujeme se ne, ne. stoprocentní neslibujem hmm. jistotou, že rozhovor bude, protože se může stát, no, jsem zvědavý, kdo to bude. Teraz. Se sám těším. Já tady nechci samozřejmě říkat, že by to nedopadlo, abychom to mohli mít jako ještě dál, ale až teď uděláme ten střih okay. a až ještě divákům řeknu, že samozřejmě bude i Myšmaš, tak než půjdu na to první téma, tak já ti to Honzo tady mimo záznam řeknu. Ale tak. myslím, že můžu naznačit. Ne, není to rečí. Rečí to neví. Tak Ješkoda. ne. Tak pojďme na to první téma, abych mohl Honzovi říct, kdo přijde jako host. Určitě jste pochopili tu jemnou narážku v podobě ukázání knížky. Ano, v prvním tématu se budeme bavit o Té knížce. To je vlastně možná první téma, kdy tady jako knížku jako knížku máme. Ne, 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 ne mluvili ne. jsme o krev no, pod Máš pravdu, máš pravdu, jasně. Když to, když to vyšlo, vyšlo v tom českém překladu, který byl místy takový kostrbatý, hmm. ale jinak se nám samozřejmě jako hmm. zamlouvala ta publikace. Zamlouvá se ti Honzo i tahle publikace. Eh. Co tě vedlo k tomu si to koupit? Je to ta neprůhledná hmm. povaha Nintendo, který no, nerado o sobě mluví a měl si tu naději že Reggie tam něco řekne, i když asi moc ne, víc, Přesně to řek, Přesně, přesně to řekl. Samozřejmě o tom Nintendo moc nevíme, jak funguje, takže jsem doufal, že tam něco řekne. Uh, druhá věc je, a to možná tím můžeme trošku začít ze široka i, že samozřejmě ta naše ten náš pohled na hry, víc nás zajímají vývojáři, víc nás zajímá ta praktická stránka, ta kreativní stránka vývoje, ale jako asi tady všichni víme, že ten herní průmysl a i ty samotné hry hodně ovlivňují i lidi jako je Reggie, který jsou primárně marketáci, obchodníci, takže se na to můžeme dívat do jisté míry trošku s despektem, ale taky v historii najdeme spoustu úžasných jako příběhů lidí, kteří opravdu udělali nějakou konzoli, Tom Kalinské se mm -hmm. říká, že, že vlastně tu Segu opravdu dokázal dostat nahoru s Mega Drivem svojí, svýho nápada na, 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 na marketingovou kampání. Mm -hmm. Konkrétní příběhy, prostě, já nevím, Peter Moore, jak se nechal vytetovat GTAčko na rameno. No, Reggie mimochodem nebo byl taky, taky takový maskot, možná místy, a tím se ho nechci dotknout, nebo poštovat proti sobě fanoušky Nintendo, ale se skoro přehoupil do takový karikatury, lehký sebe sama, protože zatímco dlouho to byl Satoru Ivat, Shigeru Miyamoto, který jsme výdali na těch konferencích, tak tím čím dál častěji se tam začal objevovat tenhle ten pán hmm. a účastnil se všech takových těch scének, které někdy byly veselí, jindy byly takový zvláštní třeba, i když to k Nintendo prostě patřilo, a bylo to zajímavé z toho důvodu, že podle mě byl ale jedním z prvních takových kravaťáků, takových manažerů, jak si o tom mluvil ty, no. který mu se podařilo si podobně jako dneska má Phil Spencer časem vybudovat image takého skutečného hráče, ne právě toho chlapa, co umí nosit jenom oblek a polobotky, ale co je na straně těch hráčů, ne toho, co tam utahuje ty kohoutky a jenom počítá peníze, ale někoho, kdo je hráč tělem i duší, navzdory tomu, že to není ta osoba, kterou mají hráči nejradši. designer, grafik, hmm. hudební, prostě ty Lidi, kteří tvoří přímo ty hry nebo ty samotné hmm. konzole. Hmm. Já mám takový pocit, že vlastně to ten důkaz toho, že se mu to podařilo, a už je samozřejmě nechám mluvit za chviličku, i to, že prostě to je přece Reggie. Reggie tam bude, to není jako pan F.S.M.A., který hmm. tam bude něco prezentovat, jo, nebo jo, vž, vž, vždycky ty hráči Regi. prostě byli jako natěšený, možná právě, že to jeho vystoupení bylo trochu na úrovni prostě trochu nějaké jako trapnosti. Jo, nebo my takový jako, ready, jak tam přesně, my... Hele, tu přesně, jako, tohle, tohle, prostě by možná neřekl ani ten Peter Moore, bych řekl, něco jo. Takovýho. Takže on to takhle na sebe vzal tu roli a fungovalo to dlouhý roky. Já myslím, že hmm. fakt to byla spojnice tak silná, že ten odchod jeho možná i spoustou lidí dozamával tím, že už tam není, tím, že prostě najednou Nintendo, dobře americký, ale pro spoustu mm. lidí prostě Nintendo nerovná se RG, mm. že to mohlo být docela Ale ta, těžký, ta sázka ne? na tuto živočišnost, nevím, jak bych to jinak nazval, tak aby to neznělo pejorativně, se podle mě vyplatila, protože podívej se, když si odmyslíme ten samotný biznis a to, jestli jsou ty rozhodnutí dobrý nebo špatný, jak zvláštní pověst dneska má třeba management PlayStationu nebo Sony místy možná až nezaslouženě, právě protože může na hráče působit třeba suše, jo, jestli lidi si říkají, je kdo to... to je, ten Ryan. Jo? A to přitom dneska součástí toho managementu je i třeba Herman Hulst, No, což je právě no. člověk s pověstí toho výváře, člověk, který vybudoval Gerilu, stojí Přesně. za těma super hra, přesto na hráče, možná někdy působí jako zbytečně upnutě, hmm. což teda Reggie hmm. ho případ rozhodně na veřejnosti no, nebyl. Já se k tomu jeho vstupu na scénu k slavným určitě dostanu, ale tohle, tohle, je jako zajímavý postřeh a i jsem to tady chtěl vlastně uvést, že, že dneska má Jim Ryan nějakou, nějakou pověst, spíš takového toho obchodníka, toho tvrdého biznismena a zároveň tady máme vlastně to zrcadlo, na no, tu druhou stránku mince toho Fila Spencera, o kterém se mluví, že je velký hráč. My jsme nevíme, co zatím je, na nakolik je to jako reálný reálná, obraz. E, asi jako věřím Filu Spencerovi, že, že ty hry hraje a jako ví o nich dost, protože to já prokázal to, já si v rozhovorech. Taky, no. e, a, a, ještě jedním dechem musím říct, že nečekám od každého obchodníka a marketáka, že ten produkt zná do té míry, že ty hry všechny jako dohrál do konce. Hmm. To si taky nemyslím, že k té práci patří. E, ale možná, že vlastně, když, když, to, když, to, když, tyhle ty dvě osoby, Spencera a Ryana, dáme vedle sebe, tak Nejenom, že je mi ten Spencerův uh, přístup dneska, ale nás to, prostě to to povědomí o těch hrách, hmm. uh, jako je. Hele, já už to, já to jako míry. nechci natahovat, protože jsme se vlastně rozběhli uh, sice k zajímavý diskuzi, jo, jo, ale jo. Uh, která úplně nesouvisí s tou knihou nebo přímo s režimem, ale uh, jenom poslední věc tomu Philovi Spencerovi. Uh, já myslím, že do určitý míry to vlastně vyzdvihuje třeba i skutečnost, že si neumím Juma představit na pódiu, prostě sice s nějakým sportovním sakem, ale v tričku, s nějakou hrou. Jo, že prostě téměř vždycky, ale určitě mě někdo teďka třeba vyvede svou milu, ale přijde mi, že jako v mojí hlavě, když prostě Jim Ryan mluví o Playstationu, tak uh, má prostě kravatu a no, tohle, tohle hmm. dělal a... ten týpek z toho amerického Playstationu, byl takový zavalitější, jo, jo. ten nosil třeba taky to krič, tričko kreše a podobně, jako. No nevím, já, můžu vybavit, já myslím, že vám to naskočí právě. Je to tak dva nevím, roky, co skončil, proto no, byl no. to mimochodem on, kdo pak první mluvil o tom, že přijde to zdražování těch premiérových no, her. Sean Layden to. měl tuhle tu pověst, akorát, že on na samozřejmě nebyl úplně v té nejvyšší přídce, že jo, jeho, jeho role no. nebyla taková jako těch ostatních třeba no. kravatáků, který tady zmiňujeme. Ale pojďme teda za Regime a jeho příběhem, protože já jsem koukal na tu zadní stránku a tam prostě jak se uh, synhajského přistěhovatele dostal z Bronxu až prostě jo, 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 jako jo, jo. No, tak, do Nintendo. Zaprvé řeknu, ta knížka není, trošku zabrzdím ty, ty očekávání Nintendo fanoušků, ta knížka není, kdo ví jak dlouhá, má 200 stránek a v podstatě k Nintendo se vztahuje zhruba polovina, mm. jo, takže mm. to není, není, není moc. Mě osobně bavila a i to vlastně i, i ten začátek, kde mluví o tom, jak vyrůstal teda v tom Bronxu, jak jeho maminka honila nějaký výrozky, který mu vzali kapesní, kapesný kapesní a prostě dostala to z nich, takže měla si to, nemělo to jednoduché to dětství. Potom začal, dostal se mu dobrýho studia, začal tu kariéru v Procter Gamble. Tohle asi jako přeskočíme, jenom zmíním, trakovníku. že fakt tam jde, jako do zajímavých detailů, kdy potom jako přešel do Pizzahatu a tam jako řešil třeba i konkrétní um, nebo potom byl dokonce v Panda Express, to je nějaká síť fast foodů, čínský, čínský kuchyně. To tady snad je možná, ne? Není to tady, já není myslím, to naše Panda. Vyť Panda přece, jako, to bylo ráno, na, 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 tom, jak se jmenuje, když jsme měli kancelář na, flóra, kancel na flóř, jak se chodil tam do A tak ono, když chceš udělat čínskou Zlatý. restauraci, tak jako Panda asi nebude, a bude jako pravděpodobně Panda je prostě v Česku všude je v Praze, na každým, zajíc, jako no. Anyway, tak prostě tam říká, jak se prostě rozhodovali, že musel prostě chřes nahradit brokolicí, protože chřes byl drahý, brokolice jako byla levnější, jak museli nějakou úspěšnou pizzu, která byla hodně úspěšná, museli ji stáhnout, protože tam hrozilo, že, že, bude, že ta receptura byla složitější, Taky že se jim spalují ty okraje. Trhy, že jo, Zkrátka... jo Reggie, pojď, co tam dáš na tu pizzu, co dáš do té číny, prostě, a pak ne, Reggie odchází, to je fakt nám prd prostě, co bude sídlo. No a, ale zajímavý je, že teda on byl na, na, nějaký už národní jako pozici marketingový, v, v, tuším, že v tom pizzátu, kdy si poprvé koupil, koupil Nintendo, SNES, On to uh, a vypráví, jak, jaký byl jako heavy user, že chtěl, že, že měl 70 her nebo že hrál přes 70 her, že potom zjistil Nintendo, že teda průměrná, průměrná penetrace herní, nebo jak se, tam, jak se to říká, myslím, že to tak říká, jo, 8 awesome her nějak, takže vlastně byl velký, velký hráč a že měl takový ten, ten pocit, že mu to musí všechno dohrávat, jo. Potom další storka, je, že volal na, na helplinku kvůli uh, Zeldě, Link mm -hmm. to the Past, že se tam dožadoval nějaký jako odpovědi, dostalo se mu nějaký vágní, tak tam znavoval znovu a řval na ně, jako, že teda musí dát odpověď, jak vyřešit ten puzzle tak prý jim to nakonec dali. A posledně se dozvěděl, že to bylo zakázáno, že na té Velkonoce měli zakázáno dávat jako přímé odpovědi, že měli ty hráče jako navést. Bych se podíval tamhle, tam možná něco zajímavého najdeš a, a, bude to jako, pomůže ti to. Jo? A on teda se jako. To dneska v kulturě YouTube a kompletní Wolfru, <laughs> no, kde no, si no, každý no, láme, nebo to tak, no. láme nějakou hádankou hlavu celých 10 sekund, než to jdou najít. Ale mám, mám o tom spoustu historik, protože v PlayStation magazínu jsme měli vedle, vedlejší místnosti oficiální helplinku PlayStationu, takže o tom taky někdy můžeme dělat téma, co tam volalo za lidi a jaký jako měli požadavky často. To bylo vtipný. Tak, takže, takže, zkrátka tvrdí, že ten vztah k Nintendo měl a potom, potom ho oslovili rekruteři, oni ho, jeho přátelé ho od toho jako odrazovali. On si to jako prosadil, už v tu dobu vlastně byl, 2003 tam nastoupil, takže už měl doma i PlayStation 2 a první Xbox, a zkusil to. A tam je vlastně zajímavý ten, nebo obecně, jeden z leitmotivů knížky je střed s tou japonskou kulturou. Jo. U něj je jako evidentní a to nakonec jako z těch jeho vyjádření, z těch jeho prohlášení a prezentací je vidět, že má takový ten, ten leadership, ten přímý leadership, že prostě rád udává to, on je, je prostě ten hlavní v té místnosti. A a tohle uh, platilo asi i v tom Nintendo, kde to samozřejmě naráželo na nějaký komplikace, ať už, ať už tam zmiňuje prostě to první, se, nebo vlastně už při tom přijímacím pohovoru on trval na tom, že se potká s Ivatou, nebo že se udělá nějakou videokonferenci. A, jakou... a na jakou pozici, ještě, pro pozici? On tam šel původně na šéf obchodu a marketingu pro americký Nintendo, což je, to že je už jako nejvyšší, nejvyšší marketingová jasně. pozice. Uh, a už teda chtěl mluvit s tím Ivatou a oni říkají, že se zblástíme. Prostě jen se nebude s nějakým režim, jako který ještě přijímáme. Ale nakonec ten, ten rozhovor dostal a místo půl hodiny se bavili při několik hodin a, a, Ivato a tak, ho přesvědčil. A oni se pak nakonec s Ivatou velmi jako zpřátelili. Potom tam je vlastně i smutný příběh Ivatovy smrti. Ono On hmm. rakovinou a 2017, ne, myslím, 15, 15, 15, zemřel. To ne, to muselo být déle. Uh, no, 17 byl že jsme byli ještě na 17 bylo, a, já jsem, a to bylo, bylo tak předtím. 15, 16, okay, možná. No. Ale ale Takže tak, byl tak na to... jeho pohřbu, nebo dokonce, když se léčil, tak se dostal do nemocnice, taky zase psal e-mail Ivata, mu řekl, prostě to tady jako v Japonsku není běžný, uh, moji jako spolupracovníci jako za mnou nechodí do nemocnice. A on říkal, já, já vás, pane Ivato, on se asi vlastně v, tý, v, tý, v tom v v složitém no. komunikaci... Japonsky? Naučil v Japonsky? Uh, ne, Ivata jako do jistý míry asi uměl a měli samozřejmě předpokladatelé. <laughs> Jo, oh, trochu Iba to asi bylo trošku anglicky, tak Ila to Jako, končí vám. to, tady, tako, <laughs> to trošku jako, japonský. Hele, jako končivá prostě. Hi, prostě, jako zajímá. takže, no plácal, to je jasný. Uh, jo, jo, takže, tak, takže byl za ním v té nemocnici a vlastně spolu, a taky vlastně dalším motivem té knížky je, je spousta jejich jako rozdílných názorů, který měli. Já si myslím, on to tam jako na konci vysvětluje. Já jsem tady zmínil několik příkladů v té knize, proč, když jsme se jako pohádali, když jsem musel pana Ivatu jako přesvědčit o svý, o svým, o svý vizi a o své pravdě a povedlo se to nakonec většinou, uh, ale většinou jsme spolu souhlasili, tohle byly výjimky. Těch, no, a bylo to dobré tyhle ty, jako právě ty střety, no, nebo vychází z toho to jako chci říct. Tak několik, věc. několik střetů. Řeknu, jeden střet byl, se týkal e-sports, kdy je mm -hmm. víčko a Nintendo. Jo, on, to chtěl nabandlovat, on to chtěl nabandlovat a Nintendo mělo. A vlastně ten podobný střed už byl předtím, když lomčili DS. -ko, a oni nestíhali Metroid Prime Hunters hmm. a on řekl: Já tam chci nějakou hru, pojďme teda udělat demo, ztratíme tím pár měsíců vývoje, vy, vy budete muset vytvořit zajímavou demo verzi. si pamatujete, tak ta demo verze byla k DS přibalovaná první, prvních pár měsíců a byla to docela velkorysá demo verze. A zase, ale už tehdy vlastně z Nintendo byl feedback: Ne, my náš obsah nerozdáváme to je prostě to nejcennější, co máme, Ale to nechceme to dávat zdarma. Nechceme hmm. snížit tu, tu, tu hodnotu toho softwaru tím, Jasne. že ho budeme rozdávat. Nakonec tedy je přesvědčil, a nakonec ono tak historicky je snadný dát, uh, hele, Tetris jste přibalo Gameboye, jak vám to fungovalo, kde jste, kresne, jste kdysi při, v 90. přibalovali Super Mario World, taky vám to fungovalo, tak co najednou blázníte. Jo. Hmm. Ale on je přesvědčil. Uh, velká teda živlná diskuze byla u toho eSports, kdy... Um, Kdy on samozřejmě teda argumentoval, že potřeba tu specifickou, ten specifický koncept ovládání e, víčka ukázat a rovnou to vlastně těm lidem hmm. vysvětlit a prodat už s tím, že to vlastně budou moc doma hned hrát. No. No. A myslím si, že ten, on to nakonec vlata přijal. V Japonsku mimochodem to nebylo. Tam to nebylo. To, to, to tam to to nebylo no. A taky vlastně tam jako píše taky se zdá, že se to na těch prodejích evidentně jako no projevilo. Že v Evropě a v Americe prostě ty prodeje byly jako vynikající a že v Japonsku to zas, tak jako, mm. zas takový jako nebyl. Tak mluvilo se a myslím, že po právu, protože prostě to lidi koupili a to bylo to jediné, co k tomu měli. Jako, že mnohdy prostě ani no, jako... byl to jako, jako úspěch a zároveň achilová pata, že s tím pak spousta lidí prostě vystačila s mm. jediným titulem, za který notabene třeba ani doslova nezaplatili, i když třeba byla ta cena rozpuštěná v tom bandlu. The, zajímavá historka je teda s tím vstupem na scénu, proto Protože to nastoupil v prosinci 2003, první je Trojka, přišla a hned jel do Japonska na první setkání. Tam se poprvé potkal s mém ten tak vypráví, jak se mu samozřejmě roztřásli jako fanouškovi her kolena a jak se teda shodli na tom, že když tehdy plánovali DS, že musí udělat ty hry, které opravdu jako zdůraznějí ten. ten tu specifičnost ovládání dotekového a i toho mikrofonu, tam konkrétně mluví o Nintendox, že, že udělal velkou, velmi dobrou službu uh, DSku a taky zajímavě Brainage. Hmm. No, že vlastně měli jako zjištěno, že v Japonsku, zejména v Japonsku, obrovský množství, protože ten, jak se jmenuje, Kawashima? Jo, jo, ten doktor. Ano, no. doktor ten Kawashima. to měl i v názvu, že? Ta, jo, jo, jo. No, Takže on je Japonsku, je to celebrita a nejenom jako on jako, jako vlastně doktor, tak i ta vlastně i to jeho učení nebo ta jeho teorie toho, že, že si starší lidi musí neustále vlastně jo, jo. osvěžovat tu paměť, tak tam je poměrně dost, dost proslulá a používaná. E, Nicméně zá na západě tohle nebylo a on teda prosadil e, reží, že by tam měli dát sudoku. Že te tehdy sudoku začínalo a jestli si pamatujete, je, to byla já, ne, jinak, já jsem teda v tom Brain Age to Sudoku jako vařil dost, to, to, bylo, to, to bylo dost jako oblíbený u mě no ale co jsem chtěl říct tu teorii že měli zjištěno, že v Japonsku ten Brain Age, obrovský množství lidí si to prostě vyzkoušelo tak, že si pučilo ds od svých dětí nebo vnoučat hrálo tam Brain Age, no a pak ty děti byly naštvaný, jako vrať mi to jo, hmm. a tak si koupili svůj takže tam opravdu prodali několik milionů kusů DSK zřejmě uh, jenom díky tomu, že, že takhle vlastně si, si, ta jedna domácnost, protože to Japonsko je, jako má vlastně ta kultura je taková, že vlastně ty generace bydly asi většinou dost, nebo dost často spolu uh, a, takže si často koupili prostě v té domácnosti druhý DSK, protože chtěli hrát Brain Age. No ale ten vstup na scénu, uh, máte si tu hlášku mimochodem? Jako když se kterou on první to byste mohli, ne. My name is Reggie, I am about kicking ass, I am about making names, and we are about making games. Okay. Tak to byla vlastně to jeho vstup na scénu. My name is Reggie, I'm about kicking ass, I'm about taking names, and we're about making games docela jako mezi Nintendo má prostulej, protože to Nintendo je, bylo historicky, jak to zmínil, dost suchý, On teda s tímhle jako vlítnul na scénu a taky tohle s Nintendem strašně řešili, furt se optali. Mimochodem byl to nápad PR argentury, mm -hmm. který se režimu zalíbil, musel si ho teda prosadit v Japonsku a Ivata říkal, když mu to takou ukazoval, <laughs> proč jsi tak naštvaný, reží, proč <laughs> <laughs> are you angry? A říkal, nejsem naštvaný uh, a on tam právě zdůvodňuje, a to je to, o čem si vlastně mluvil, že, že, ti možná přijde trošku jako, ne fracek, nebo ty spoužil um, živelný nebo živočišný, mm, mm, mm. uh, tak on tam říkal, ne, já nejsem naštvaný. Uh, já. Čím pro mě, já jsem mám, ale uniklo, jako, proč měl být naštvaný? Jako, že tam bylo no, ten, tak, jako, že ten, ten, ten jak, to, jako, jako, jako prezentoval, že byl takový, jako, jo, takhle. Jo, Aha, jo. Jo. Uh, tak on prostě chtěl jenom přesvědčit a demonstrovat. To byl ten důvod, proč ta pětá PR agentura s tím přišla, že Reggie chtěl demonstrovat, že to Nintendo se vydává v tu chvíli na novou cestu která je odlišná od, od konkurence. A to se jako vymyslel on. Bylo, sám, to prostě. bylo risco. No já to, já tomu jako věřím, protože jo, jako... Uh... Já jsem na těch tiskovkách tehdy byl, pár let předtím, možná předtím, asi dva roky předtím, jsme se tam začali z 2001 a 2002. Já nevím, jestli už se tehdy přenášelo, možná si to trošku ne, ne. časově nevychází, ne, možná ne, ne, moc nevím. <laughs> ale... Ne, to, tak to bylo. deset let později začalo. Pěkně to bylo dostupné nějak, ne? Nebo... No, ale v roce 2001, teda ne? jako to si skoro nebo pustit ani video na internetu. Nebo jako. Jo, jo, dobře, dobře. Nemohl, dobře ale dobře. jako rozumíš mi, uh, prostě. Jasně. Tak v um, roce 2001 jsem... nebyl YouTube třeba, nebo ne. Jo, jo no, 2006, 2006, až, jasně. Tak v 2006. Ale já jsem na to nějak 2007-2008, teď jsem nad tím přemýšlel, tak jsem na to, že jako třeba Farid v redakci prostě uh, nějakého toho, co tam dělali, OPSM, ne, myslím, dělali. Nebo, nebo, nebo Next Level. První, možná Next Level. Že tam právě jako sledoval nějaký záznam z game trailers, nebo z nějaký Spike TV, nebo něco mm. takového. Mm. Právě nějaký jako E3 věci, nebo něco, ale to bylo opravdu jako dlouho potom. Dobře, tak možná si to jako teď časově jako úplně nezasazuju přesně, jak to má být, ale zkrátka asi, asi se, jako se všichni shodneme, že to, to renomé těch Japonců je taková, tak prostě sami strašná suchařípa to všechno jsou, jo? Že, jo, že, vlastně. že, jsou suchí, že tam lítnou. nerozumíš jim pořádně vlastně, ať každý druhý slovo jako pochytáváš, mají tam i překladatele a najednou tam poprvé nastoupil, nastoupil prostě člověk jako Reggie, který byl v hlavu větší než všichni, než o, o dvě hlavy větší než ty Japonci, <laughs> robustní chlapík a teď tam prostě prohlásil tohle a. No on pak vlastně po skončení říkal, že mu okamžitě volal nadšený syn, který čekoval ten online, ten, ty reakce na internetu a že ho všichni překřtili na deginátora a že to vlastně jako zabralo a fungovalo to dobře. už jsem naznačil ten, ten odlišnou cestu Nintendo, o který, o který, se všeobecně ví. Asi znáte i vy teorii modrého oceánu, o, kterém, o tom se celkem mluvilo, oni to přiznali. Tak vlastně v té knize, a to se mi moc líbilo, že, že, že oni sami se inspirovali dvěma knížkama. Jo, jedna knížka se jmenuje Innovators Dilemma a druhá Blue Ocean Strategy. Jsou to knížky, které vlastně vysvětlují, nebo ta, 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 první říká, že, ten, že každý, každý, podnik musí neustále přehodnocovat, eh, jestli má pokračovat v té nastoupené cestě, a, eh, která v tu chvíli třeba je uspokojivící, ale hledat taky, no, pa, sledovat tu, tu, budoucnost, to, co se hmm. může stát za x let a, a, a předvídat případné jako problémy. Jo? Což případně Nintendo určitě jako ty problémy jako nastaly. A druhá věc, ta, ta, ten modrý oceán, to je teorie, která zase tvrdí, že pro společnost je mnohem výhodnější, když se vyhne e, příliš rozvinutým a nasyceným trhům, což v našem případě nebo konkrétně v herním průmyslu je, je prostě klasický velký tříáčkový hry, e, PlayStation, e, Xbox a podobně, a e, k, místo toho přejít do těch modrých oceánů to jsou ty prázdné místa, které jsou příležitostí uh, vytvořit úplně nový trh. Mm -hmm. jo? A to se ukázalo stěžení právě u toho víčka, který vlastně přinesl nový, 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 ovárání. Do jisté míry určitě i 3 ds ds nakonec mm -hmm. taky. A vlastně i ten switch uh, taky přinesl něco, něco, co vlastně konkurence jako neměla. Takže tady ta vize, uh, vlastně to pojetí toho, do čeho se pustil Nintendo, vlastně pramenilo, pramenilo z tohohle, z toho vlastně a bylo to čistě uh, čistě jako plán, plán takhle, to, takhle, to, udělat. K tomu, k tomu výčku, už jsem řekl e-sports, že tedy bylo oznámeno, tam se vlastně při oznámení výčka se hodně řešilo, jestli komunikovat Zeldu, Twilight Princess, myslím, že to byl, nebo v Sports. nakonec teda se shodli na tom V-Sports. Potom bylo zajímavý, taková historka je, že že, reží, že, Ivata odjel, byl spokojený se trojkou 2006, kde se oznamovalo víčko a po týdnu oznámil, že se vrací. Že se z režimu musí jako vidět. A režim z hmm. toho měl jako obavy. Říkal, já jsem si už připravoval prezentaci, že mě chce vyhodit, Nech, nechtěl, jsem se vzdát bez boje, tak jsem si připravoval prostě svoje argumenty. Ivata přijel, on už teda spouštěl, že, že, že dá prezentaci a Ivata mu dal takhle ten dvoustránkový papír, kde bylo napsáno povýšení. A v tu chvíli z něj udělali Uh, vlastně Ředitele americké popočky uh, Nintendo. Přen no, uh, jo, je to vlastně. Jakože tam je, je takový formální, jo, že, jako, že? chtěl by to jako chtěl... chtěl... skončí všechno, ale vlastně pak dostaneš, neříkám, jako no, to nejvíc, to, ale v podstatě to. to nejvíc, co asi jde jako američan v japonské firmě získat. No, to hmm. je hustý. Hmm. Uh, O tom. No ty synergie toho japonská Nintendo, tam taky jako hodně, padne toho hodně a dokonce tam lidé i nějaký trošku jako, takový jako kritiku. Jednu věc, kterou tam zmiňuje konkrétně jako důkaz toho, že japonská a americká pobočka předtím, než nastoupil, až tak moc nekomunikovali, nekomunikovali, bylo, byl Game Boy Micro, mm -hmm. který on říkal, my už jsme jako končili vlastně s GBAčkem, ukončovali jsme tu řadu, chtěli jsme ji na Blake Friday, nevím, co to bylo za rok teď jako ukončit a už jsme se chtěli soustředit na DSK a v tu chvíli najednou přišla informace z Japonska, že tady je nový produkt Game Boy Micro, kterýmu já jsem absolutně nevěřil, protože to byl příliš malý vlastně display, maličký písmenka, tlačítka pro, pro, běžnou populaci a Nedávalo to vůbec smysl a taky se pak ukázalo, že to, že to prostě velmi velmi rychle museli stáhnout, nebo stáhli z prodeje. Hmm. Uh, a na tomhle příkladu demonstroval, že vlastně ty vývojáři často i v Americe to věděli a k němu jako k marketingu, k šéfu marketingu se to vůbec nedostalo, takže si tam museli jako nastavit tady ty procesy, stejně tak vlastně řešili, řešil způsob, jak Nintendo v Japonsku funguje, že tam je samozřejmě nějaký tradiční board a je tam prostě nějaká, nějaký výkonný management, ve kterém byli šéfové, Miyamoto, Ivata tehdy, šéfové financí, research and development a podobně, a nebyl tam nikdo ze západu. A on se tam vlastně snažil dostat sám sebe, protože si byl přesvědčený o tom, že by tam měl být někdo, kdo, kdo má povědomí o americkém trhu. Jo, a nakonec Jasně. se to povedlo, i za Ivatice. se to teda, uh, se to nezrealizovalo, ale po, po, jeho smrti, jeho nástupce vlastně ho tam dostal a myslím si, že vlastně zpětně jako rozhodně jako pozitivní, pozitivní mm -hmm. změna, jo, že tam byla spousta divných věcí, které se děly, které byly třeba poplatnější tomu japonskému trhu a které jako teď začaly potom dávat smysl větší. Uh, no, uh, tak potom to je asi 3 ds tam byl velký průšvih vlastně s pricingem, to, byl, to byla věc, kterou Ivata označil, ne Ivata, Reggie označil za, za svůj největší chybu, protože chtěl přesvědčit i Vatu, aby zlevnili 3 dsko aby se neprodávalo za 249 dolarů, ale aby se prodávalo za 199. Zpětně už víme, co se stalo. 3 ds se vlastně v těch prvních měsících jako prodávalo velmi špatně, nebo ten úplně první prodej, když to kupují ty lojální fanoušci, tak ten byl dobrý, ale potom vlastně ty prodeje šly velmi rychle dolů. A Japonsko prakticky během několika málo měsíců přišlo samo s, s tím s přesvědčením, musíme to zlevnit a zlevnili to ještě víc na 169 dolarů. Tam byl problém samozřejmě s tím, ty lojální majitele hmm. by byly naštvaný, hmm. takže se, jak si pamatujete, asi udělal ten ambasádor program, kdy dostali zadarmo nějaký 10 nesových her, 10 GBáčkovej her. Eh, takže tohle on zpětně považuje za svou chybu, ale zase bylo vidět, že, že byli schopni jako reagovat na tu, na tu tržní situaci, udělat tu velkou změnu a vlastně 3 zpětně, když když to zhodnotíme, že ten začátek byl opravdu takhle jako problematický, tak 3 jako obrovský sukces. No druhou stranu to působí... Jakože všechno na sánu se mění ve zlato, že buď to zachránil, nebo to nezachránil, ale když to nezachránil, tak došlo na jeho slova pak to musel někdo zachránit a dát mu za pravdu. Jako neříkám, že to tak je, ale nepůsobila ta kniha na tebe takhle? nebo, nebo jenom to já takhle interpretu, protože jsem to nečet, takže já nechci spochybňovat tu upřímnost, jenom to na mě teďka takový dojem dělalo, když si o tom povídáme, tak, ale ty nepůsobíš dojmem, že by si měl Ale jako obvavu, nějakou rozumím tomu, že No, nechci to spochybňovat, že tam třeba něco, něco, neřekl správně, ono, když tam třeba kritizuje, on tam třeba sebe sebekriticky se hodnotí v nějaké svoje rozhodnutí, které udělal už pro kterým Gamble, kvůli kterým musel opustit firmu, nebo prostě opustil kvůli nějakému toxickému kolegovi prostě nějakou jinou firmu. Ale těžko si tady ty věci píšou do knihy. To je prostě objektivní věc. No. On samozřejmě to musel schvalovat s Nintendem. Věřím, že tam došlo Jasně. k věcem, které byly třeba složitější. Hmm. Jo. Uh... Ale asi můžeme tu jeho kariéru prostě hodnotit dobře. A hmm. nakonec on, když už to teda zavedu nějak k nějak tomu konci, tak víčko bylo obrovský sakce. Potom tam byl Průšvih s výučkem. To je něco, kde sám sebe kriticky při, při, při jako mluví o tom, co, k čemu došlo, ty problémy asi není potřeba jako, opakovat. A Oni se rozhodli prostě z tohohle neúspěchu přetavit úspěch a to byl ten switch, protože už výučko bylo no, vlastně ale potom přepínat... úspěch se přece nezasloužil Reggie, ne? teda uh, dál si zahrát na takovou dňáblová To samozřejmě ne, souhlasím, on to tam jako trošku podává jako něco, co k čemu by jako přispěl, uh -huh. k čemu, což a samozřejmě vzešlo jako z Japonska, ale tam jako to autorství tam jako moc neřeší. on to tam podává jako my, jako Nintendo, on spíš mluví Jasně. jako za Nintendo Chápu. a sám tam, jako, fair. sám tam mluví jako o svých nějakých jako vizích a ty asi jako reálně. Rozumím, že to asi nebude jako 100% realita všechno všeho, co se, co se jako v těch jeho kolika 15 hmm. letech v Nintendo stalo, ale hmm. uh, uh, jako vlastně nelze jako když se podíváš na ty, na ty věci, co oni launchovali, tak si myslím, že ta jeho kariéra v Nintendo byla rozhodně úspěšná. No a máš teďka potom přečtení pocit, že ho znáš líp, nebo že to trochu jako poznal, nebo že dalo ti třeba jinou perspektivu na ty historické události? Určitě, určitě jo, jo určitě jo, jako ne, jsou to spíš takové malý perličky, já jsem si rád přečet i ty, i ty, ty obecné věci, on to vlastně celý to píše, spíš to není jako psaný pro Nintendo fanoušky, je to takový ten, ta ukázka toho leadershipu, toho, toho jak on vedl tu firmu, hmm. jak spolupracoval s lidma, takže si myslím, že pro, pro lidi, lidi kteří třeba chtějí jednou vést vlastně, nějaký firmy vlastně. nebo prostě jo, jsou to studenti, Určitě. tak tady vidíš, prostě jsou tam jako rámečky, kdy, kdy on vlastně vysvětluje nějaké ponaučení, nějaké lekce, který který jako učinil na konkrétních příkladech a z toho si prostě má říct nějaký jako... Nemlátit třeba, jako... nebo ne, aspoň před ostatním a podřízeným, nebo jim před, aby se sundali brýle. Ale aspoň. fotbaloví by ti řekli opak. Jako. Nebo když máš toxického kolegu, tak Co máš opustit Mlátit v kabině. A, a podobně. <laughs> no. <laughs> aby se ostatní báli. Přesně. No a... A, ale ne, nemlátit <laughs> dolů, podřízený, ale zmlátit jedno Japonska, a zmlátit prostě <laughs> <všimě> ty <laughs> šéfy a pak prostě zastročovat. <laughs> no a jenom to uko ukončím teda vlastně na konci, tam dojde k tomu, že asi ten konec mi není úplně jako 100% jasný. Věřím, že to, co tam říká, jako tomu věřím. Protože... Jako tomu, proč skončil? Tomu, proč skončil, no. no? To mě Proto, protože prostě skončil, protože uh, život je pomíjivý a na, na, například u smrti Vaty si uvědomil, že, uh, že by prostě chtěl ve svém životě stihnout ještě jiné věci. Jo? Což je Pravda, ale z mýho, já nevím, mně přijde, že jemu bylo mu 59, když opustil firmu. Evidentně, jako kdyby měl zdravotní problémy, tak rozumím všemu, ale to evidentně jako nebylo, nebyl ten příklad případ. Takže trošku mi tam jako něco v té rovnici chybí. Mm -hmm. uh, že jako z Nintendo v Nintendo jsou šéfové, kterým jsou, kterým se nesápět. Já chci říct, jako, že jako s Nintendo se napřed, No, no je no. jako, no. <laughs> trochu morbidní, ale i fakt, že teda jako obecně z těch japonských herních společností jsme řešili, že o Square a to, že tam prostě často ty lidi tam fakt jsou jako nenadožití, to zní jako, že to zlehču, ale opravdu jako mě to až fascinuje no. taková ta lojalita i za hru. to nedávno byl taky jeden z těch veteránů, který sice už nepůsobil přímo v té firmě, teď si myslím, že to bylo Nintendo nebo Sega Nintendo možná, dál někde učil na univerzitě, ale dál byl i konzultantem externím no. pro tu společnost, takže vlastně tam jako fakt lidi jsou, kteří tam pracují 40 let. Hmm. A bylo vidět, že ta, i ta jeho důvěra, nebo ta důvěra managementu japonského v Regiho je jako vysoká, že si tam jako vydobil dobrý jméno a to samozřejmě jako je to jeho interpretace toho, co se dělo, Nintendo mu to takhle schválilo, možná se tam neříká, řeklo jenom A a B, ale řeklo se C, těžko říct. Jo. Prostě za mě zajímavá knížka, asi se jako bohužel úplně do hmm. za oponu toho, co se děje v Nintendo a jak ta firma funguje nedostaneme. Existuje ještě knížka, můžu, můžu případným v zájemcům doporučit Ivata Asks, což jsou vlastně takový ty zaznamenaný rozhovory, hmm. které byly s Ivatou a s různýma vývořema uh, i online. Takže vyšly jako knižně. Potom je knížka Nintendo Magic, která trošku jako podkryvá tu strukturu, hmm. ale není autorizovaná. Uh, takže aspoň ta část uh, hmm. jako mi přišla zajímavá. No, je to zajímavé i z pohledu toho, co se děje v Nintendo, protože jsme zmiňovali ty ostatní společnosti, Phil Spencera v Microsoftu, Jim v Sony, ale konec konců i náhrada Reggio v podobě Garyho Bowsera. Jo, je... je zajímavá, že asi, ne, asi ne, nemá smysl, ne, se zastírat, že jeho ne, hlavním, ne, hlavním benefitem a podem, proč ho vzali, bylo příjmení samozřejmě. Ne, ne. Ale když si to o odmyslíme, tak sáhli, zdá se, Zdá se, z hlediska vám... toho vystupování hmm. po jiném člověku, protože ten zdaleka jo? není tak jako expresivní, to ne, tolik ne. vidět, což nesouvisí s jeho manažerskými kvalitama. Možná se ještě třeba čeká, no, jak se odváží se někde. <laughs> Přesně, ale s tím jménem to je podle mě škoda jako držet se v pozadí. Samozřejmě Nintendo to pak ještě dotáhlo dál, že když toho Bowsera zároveň teďka zašili, toho jiného Bowsera, teda jo, jo. nám zašít, že si je nejvtipnější, vtipnější, ne? jako, no. že padouk z Nintendo her zároveň teďka padouchem prostě mezi hmm. pirátama. Pěkný, pěkný povídání určitě. Můžu no, Nutno říct, že ta, to přečíst, že ta to, kniha tím. nevyšla česky. Nevyšla, jo, no, je to že to měsme. vychází jako Česk, se to, vyšlo skoro to vychle, nic, viď, no. prostě z těch herních. Jako. Takže bohužel pro ty z vás, kdo nevládnete angličtinou, takhle se slovníkem, ale to Ale jak říkal Honza, je to krátký. Je to krátký, takže aspoň to je pozitivní. Možná e-book, jestli bude někdy nějaký levnej, tak, tak třeba si to přečtěte takhle čištěnou, jako těžko, jako doporučit. Ale já to jako rozhodně dobrá Pro mě, pro mě zajímavý. Tak to bylo povídání o regime, o Nintendo, respektive o jeho vzestupu, o pizzahatu a tak dále. A teďka si pojďme povídat chvilku o Call of Duty. Zdeněk nás na začátku lákal na to, že nás provede novým Call of Duty. <laughs> Úplně. Kuchu jo? To tady pustit. To tady dohrajeme za půl <laughs> Přesně budeme popisat. Ne, mě to vážně zajímá, protože jak si sám poznamenal, tak nějaký informace se objevily samozřejmě s těma oficiálníma materiálama, ale vybraní zahraniční novináři měli možnost se s tou hrou seznámit blíž, jít víc do hloubky a mě by zajímalo, zda i z těchto těch dalších rozšiřujících hmm. informací, které byly přímo od zdroje, si měl pocit, že ten můj navrhovaný slogan, který se stále u Activisionu neujmu, prostě další kalovko, by šel aplikovat hmm. na pokračování Call of Duty, na ten aktuální ročník, anebo jestli je tam něco, co se tě zaujalo, čím se ta novinka výrazně odlišuje od těch předchozích? Hmm. Zaujalo, nevím, jestli výrazně odlišuje, to jsou dvě odlišné věci. Určitě je to pořád Call of Duty. Pokud jste viděli trailer, jasně, akce, prostě všechno vybuchuje, střídání prostředí, známý postavy, Task Force 141, to jsou všechno věci, které jako si s Call of Duty spojujeme, určitě, a jsou tam v té hře. Je důležité říct, že ačkoliv se jedná o. Druhý Modern Warfare 2, tak to není adaptace Modern Warfare 2, ty původní, stejně jako nebyla Modern Warfare 1, mm. 2019, adaptací původního Modern Warfare. Mm. Takže jsou to jako příběhy, které se tak jako inspirují, ale vlastně tady jde o přímé pokračování prostě Modern Warfare z roku 2019, tři roky poté, kdy prostě svět řeší skutečnost, tam to vezmu jako zrychliku, že v té jedničce prostě američani. Zabili si generála, jako nějaký azijský země, ty fiktivní, a vlastně řeší jako ty následky toho, oni tam vlastně jako vyhrožují. A to je vlastně první takový bod, který se mně na tom docela líbí, pořád na tom Call of Duty, na těch jako moderních iteracích že ačkoliv je to spojený s obrovskou kontroverzí, tahat tam do toho nějaký jako skutečný věci nebo skutečný nějaký konflikty a vlastně promítat pro je do, do Call of Duty, tak vlastně jako pořád se dá najít nějaká spojnice s nějakou skutečnou vojenskou operací nebo s nějakýma událostmi, které se prostě ve světě, ve světě děli a naroubovat na ten příběh, který nás, který nás tady čeká. Takže to je jako jedna z těch věcí, která se mi líbí, aby byl úplně konkrétní, tak vlastně zápletka dvojky připomíná skutečnost, kdy vlastně Amerika jako ve skutečném světě v roce 2020 provedla útok na iránského generála Kasema Soleimáního u toho letiště hmm, jasně, Bagdádu. To no. Tam ho zabili. A pak vlastně iránský nejvyšší duchovní představitel Said Ali Khamenei, tak on vlastně jako vyhrožoval, že v Americe odvetný kroky a prostě další věci. A to je, to je něco, co se prostě Modern Warfare 2 odráží v tom příběhu taky. Takže jo, je to takový jako nepřiznaný, ale vývojáři na té akci pro novináře měli prostě říct, že ačkoliv v porovnání s Modern Warfare 2019 se posouvají víc k zábavě řekli, hmm. protože ta byla hodně prezentovaná, ta 2019, syrová, jako taková náročná, syrová, ročná, že... těžká jo, situace, kdy budeš volit prostě mezi jako tím, jestli zabiješ civilistu, nezabiješ civilistu a takhle. Že takový moment tam jsou, ale že to jako směřuje víc zábavy, tak vlastně ale pořád jako zůstávají celkem ukotvený v nějaký realitě nebo ve věcech, které by se v naší realitě mohly stát a dají se dokonce najít i nějaký velice konkrétní příklady, které by tomu skoro až odpovídaly. Takže to se mi vlastně docela líbí, že jako pořád se jako nevzdávají nějaký zodpovědnosti, řekněme, a jako předkládají tu hru jako jako nějakou svoji vizi, možný reality. Takže to je taková věc, která se mně jako zamlouvá nebo mm. jako líbí. Vlastně. Ale samozřejmě, co se týče té tý hratelnosti, tak uh, výváři uh, předkládají v souvislosti s Modern Warfare 2 vstup do nové éry. Uh, můžou to myslet z různých směrů, jeden z nich je určitě Engine, na enginu, na kterým běžel 2019 Modern Warfare, teď samozřejmě běží Modern Warfare 2, mezi tím už taky samozřejmě nějaký díly ho využili, ale teď se má stát to, že ten engine bude enginem pro všechny ostatní Call of Duty od tohohle, z toho bodu. Takže zatímco do posud jsme jako na první dobrou, nebo asi ne na první dobrou, ale prostě řešilo se neustále, jaký z těch týmů používá jaký engine uh -huh. a že prostě jeden je zastaralejší a jeden je uh -huh. vlastně ten modernější, tak teď už by se to nemělo dít. A samozřejmě musí přijít to, co tady určitě se bude líbit, Honzovi, prostě potvrzení, nebojte se fanoušci, ačkoliv budou všichni používat stejný engine, stoprocentně poznáte ty skvělé rysy nadaných lidí ze Sledgehammer Games, z Infinity Ward i z Treyarchu, takže vlastně jako předložili to. to budla, když všechny ty hry vypadají úplně stejně, předložili, to už teďka země no, engine, no, předložili to, že prostě nějaký jejich styl, pokud bychom ho byli hmm. schopni nějak pojmenovat nebo jako rozklíčovat, že by měl v těch jejich hrách, v těch jejich dílech, by měl být jako zachovaný. Takže hmm. Black Ops bude pořád vypadat jako Black Ops víc než, Infinite, než Modern Warfare, a tak dál. Ale jako to jsou zase, já to beru prostě okay. jako s rezervou, jsou to spíš takové jako řeči. Uh, co se týče dál, té tý hratelnosti, tak uh, se hodně v těch previewčkách objevují zmínky o vylepšení umělé inteligenci. To je takový jako kolorit, vrací se to pořád, ať už se to týká sportovních her nebo třeba akčních titulů, ale uh, zatímco uh, při tom oznámení to zaznělo tak jako na té oficiální úrovni, jako jeden z bodů, který se mění v rámci kolovdu nebo vylepšuje, tak tady samozřejmě přicházely i nějaký příklady, takže tam je popisováno, že prostě Ti nepřátelé, ale nejenom nepřátelé, i NPCčka, jako civilní, který tam v tom příběhu potkáš a potenciálně i v nějakých multiplayerových módech, což asi naráží hmm. na možná Warzone, na nějaký módy ve Warzone nebo ve Ten Warzone DMZ nějaký, možná. přesně, buď DMZ, anebo jak se mluví o těch, uh, jak se mluví o těch uh, pevnostech ve Warzone, hmm. to jsme trochu odbočili, ale ve Warzone 2, to není potvrzený mimochodem stále, ale pevnosti jako body na mapě, který budete muset dobít a mnohdy to bude i PVE, že tam prostě budou jako umělou inteligenci vojáci, který střeží nějaký poklad a ty ho může získat a mít prostě nějaký zbraně nebo nějaký výhody. Takže i tyhle NPCčka a další, tak uh, že by prostě měli Nějakou novou sadu umělé inteligence spojený s novými animacema a s takovým tím jako locomotion systémem, takovým pohybovým systémem. Takže jako jsou tam prostě nové animace pro koukání za roh a, a já nevím, prostě chůze po a takovéhle věci, že by to prostě mělo být jako plynulejší a nějaký uvěřitelnější. Já to neviděl, těžko to můžu nějak posoudit, jenom vlastně jako tak, jak jsem nakoupil, tak to, tak to prodávám ale umím si představit že jako tohle jsou vlastně funkce nových engineů nebo jako tohle jsou ty věci, které by tam měly přicházet do té hry. Jsou to na papíře skoro drobnosti, ale když si to sedne v té hře v nějakém celku, tak to rázem dává větší smysl a rázem ta hra působí prostě uvěřitelněji, protože tam nedochází jako k těm deviacím oproti tomu, co ty si v hlavě vymyslíš, jako že má něco vypadat realisticky a najednou tam jedna věc nefunguje a už říká, no, to je to vidět hodně. Takže tímhle mm -hmm. tím způsobem se jako snaží. A pak samozřejmě taky ta reakce, že on nejenom pohyb, ale jako reagování na, na tvoje, na tvoje prostě postupy v té hře, na střelbu a tak dále. Takže i to by mělo být nějaký lepší. Hodně se pak řešilo z dalších vodu uh, vlastně podvodní souboj uh, a vůbec obecně voda a mise, které jako se odehrávají někde na moři nebo něco takového. Takže co se týče simulace vody, úplně nějaký nový systém, tak by byl představovaný uh, samozřejmě nejenom jako vlnění uh, té hladiny a dělání nějakých vlnek, ale taky speciální systém, který vytváří tu pěnu že jo, mořskou, tak nevím, jak to bude vypadat. A pak samozřejmě se řeší jako ta střelba pod tou vodou, protože když byste vzali obyčejný projektil, vystřelili ho z prostě normální pušky nebo pistole, tak to poté, co to opustí tu hlaveň, tak to poletí tak metr půl a pak začne ten projektil padat k zemi nebo ke dnu, protože prostě ztratí veškerou tu hybnost, prostě ta voda působí tak obrovským odporem, že to prostě zastaví ten projektil, jo? ten projektil vlastně už vyletí a už se stáčí, já jsem zkoukal na nějaký videa a už prostě, když jako opustí tu hlaveň ve vodě, tak už prostě neletí rovně, ale už prostě na něj působí ten tlak, stáčí se a pak prostě padá. Ale existují a to není sci-fi úplný, ale jako skutečně existují prostě projektily nebo jako náboje, které mají nějakou úpravu, že vlastně ten odpor té vody jsou schopní překonávat, mm -hmm. takže tímto způsobem asi se budou odvolávat i lidi z Activisionu, respektive z Infinity Ward, na to, proč vlastně funguje střelba pod vodou. Není to asi úplně jako běžná věc, ale realisticky by to mělo odpovídat. Ale vývář řekli, samozřejmě pod tou vodou to nebude tak silný, takže jako bude tam se víc střílet pod vodou, aby jako jste ten váš cíl zničili. A taky si představit, že tam určitě nebudou jako masivní souboje, prostě sto lidí pod vodou, jo. Yeah. Jako, že to asi bude... <laughs> takový druhý že, tam, že tam potká nějakého potapěče a, a, že toho potapěče tam prostě... A budou versus z vodního pola. Prostě. Mimochodem, ta mise, která se uh, prezentovala na této tý akci, právě v souvislosti s tou vodou, tak se jmenovala Wet Work. Jo, hmm. tak to tam takhle okay. jako zaznělo. Takže to je další bod, který mě zaujal určitě. No a to je k tomu singlu asi z těch zajímavostí, bych řekl, jako všechno. Pořád má platit, jo, že tam jsou ty, jako já jsem tady říkal, že tam je víc zábava, ale pořád tam mají být ty vážné témata nebo vážné momenty, jak se vlastně o tom i spekulovalo. Jako nemá to být pro, prosycený jenom prostě volbama, jestli jako tahle paní, která tady sedí na zemi, nemá náhodou pod svým hábitem AKčko, ale jako, že tam mají být momenty, kdy prostě jako člověk musí vážit a když hmm. nezváží dobře, tak umře a to znamená, že prostě ho čeká respawn tři sekundy dozadu, aby mohl pokračovat dál. Takže jako asi, asi zhruba takhle si myslím, že to v tom Call of Duty bude zpracovaný. A pak ještě jednu misi, kterou tam ukazovali, tak to byla misi zase ve tmě, s noktovizorama, logicky do určitý míry podsta nějaký misí Modern Warfare, ať už jedničky nebo dvojky, je to spíš taková, je tak, takový jako mix, říká, že takový jako best of album věcí, který jako Modern Warfare, co by série nebo miniserie v rámci kolo ty přenesla. Takže samozřejmě my se v noci vyhozený pojistky nebo vyhozený prostě světla do vzduchu a komplet nad to vizorama, takže jako něco, co hráči očekávají. Nebude tam, prosím vás, no Russian, jo? z nejrůznějších důvodů, takže my se na letišti se střílením civilistů nikoliv. Jednou stačilo. Myslím. Jednou, myslím, stačilo, přesně. Takže tolik asi k tomu jako příběhu nebo k té kampani, k té části, kterou asi proběhnete, ale pak vás bude zajímat ten multiplayer. Uh, u toho multiplayeru mě zaujalo, oni s tím vlastně neustále, že jo, jako operují, prostě jak k tomu přistoupit, aby ten multiplayer byl zajímavý, protože multiplayer bývá dost jako stejný, že jo, jako prostě, když hráš Call of Duty multiplayer, ať už jakýmkoliv díle, tak jako víš, že to je Call of Duty, poznáš to, má to nějaký své rysy. To by se asi mějí, nemělo, ale výváři pro tentokrát, pro tenhle ten díl, se rozhodli ty mapy pro ten klasický multiplayer a pro ty klasické módy, nemyslím žádný ground war, i když ten tam bude taky, ale fakt takový ty prostě deathmatch, team deathmatch, domination a tyhle módy, tak držet trochu menší, než byly do posud. Jo, že by už to nemělo být takové velký rozleklý uh, lokace, takže takový jako tradičnější styl uh, těch map, spíš kompaktnější, uh, to podporuje nějakou zvýšenou akci. Hlavní počet, nebo jako základní Hlavně počet... Hlavně, aby tam byl Das Haus a Verhaus, přesně. ve kterém prostě se <laughs> život počítá na milisekundy Asi tak. a počet fragů na desítky. Snad to, na desít, snad to takhle stovky. nepadne, jako v tom, v tom Vanguardu, to je pravda, to bylo, to bylo blbý. Ale uh, základní počet má být 6 6 to má být jako ten základ, ale to samozřejmě se neznamená, že to nebudou mody prostě pro méně mm. nebo pro víc hráčů. Zmínili dva, řekněme nový, nebo spíš nějaký jako variace na obvyklý multiplayerový módy, které ale budou zahrnutý v teďka mode Warfare. Jeden je prostě klasický hostič. Jsou tam dva rukojmí a ty je musíš dostat prostě ven a ten druhý tým se je snaží. Taky zaměnit. už myslím dokonce, že to, to i někdy už. měli. Samozřejmě. A pak ještě další, to je Knockout. Prostě musíš najít balík peněz a držet ho podobu zbytku týmese a oni tě prostě se tě snaží zlikvidovat. Takže vlastně je to furt variace na nějaké držení hmm. bodů nebo prostě plnění nějakého základního úkolu, který se ti ten druhý hráč snaží nebo druhý tým snaží snaží překazit. Já jsem zmínil ten Ground War, takový ty velké uh, mapy pro jako více hráčů, taky má být zachováno, takže i tyhle mapy tam budou. Uh, mapy budou díky tomu, že uh, ty pro ten tradiční multiplayer jsou menší a jiný než pro ten Ground War, tak Ground War dostane svoje vlastní mapy. A část z nich by měla být úryvkama mapy z Warzonu. Což se vlastně řeklo i o tom DMZ, že určitý ty lokace využiju a že, že to po použ... omezeném prostoru bude použit. Tak, tak. Takže i tady na tomhle místě se určitě ty spekulace dávají uh, dohromady. A pak Gunfight, oblíbený. Vlastně, to je jak furt, když po každém killu dostaneš další. Přesně, brání. přesně. Tak uh, ten tam má být taky, ale až později. A vlastně má ho zastoupit v takový ty jako rychlý akci 2v2, 3v3, tak ho má zastoupit částečně ten knockout s těma penězma, mm -hmm. ale jakože má dorazit prostě i ten gunfight, jo, že tam jako bude, ale nebude od startu. A s tímhle, s tím pak ty jednotlivé články prostě zmiňují ten slip vývojářů, nebo ne slib, ale prostě jako závazek. Že samozřejmě bude přicházet kulometná palba různých obsahů map, dalších operátorů. Kulometná palba. To je, to je tvůj termín nebo její. Je to je, to je ne, to je můj, ale jako, jako prostě to tam budou sypat pod tlakem. Si myslím. Člověk by říct, řekl, jako dřív, jako vždycky, ale teďka říkáš, že jako dice a jej se nepodařilo zvrátit ten nastalý trend, že třeba vydáš hru a pak půl roku do ní dáš ani ťuk. Určitě. Takže tímhle se inspirovat rozhodně <laughs> faktyž nebudou. Myslím, že to bude přesný opak. Takže i to je vlastně takový celkem lákavý, pokud prostě jako vás třeba často rychle něco jako, se vám ohraje nebo vás to nudí, tak by prostě toho mělo být hodně. Vždyť berte to tak, že jako já opravdu tady uh, vyprávím to, co zprostředkovaně ještě jako psali nějaký média, my na té akci nebyli, takže těžko se tam hledá nějaký uh, jako průsečík. Ale co by tady určitě mělo padnout, a to, jest, to je jako důležitý, pokud ten multiplayer hrajete, oni se bude usmívat, ale uh, má dojít k přepracování toho rozhraní gunsmith pro uh, vylepšování vašich zbraní nebo uh, doplňování vašich hmm. zbraní o nějaké ty attachmenty, o nějaké ty části. Uh, výváři uh, chystají největší množství attachmentů Ješko, v historii Call of Duty. Oči. Ale, před očima, jako ale, člověku, co jede jenom blueprinty, samozřejmě. Ale má to být omezený z druhé strany tím, že těch slotů na té zbraně nebude tolik, protože já to šel ve vangárně. To bylo ve mější, to bylo mější, asi 10 jo. slotů. Nebo prostě jako fakt velký vánoční Má se to vrátit ke 4 až 5 slotům mm, aktivním dělo. A co je dobrý, tak ty teďka budeš odemykat ty attachmenty v rámci jednotlivých jako rodin nebo platform těch zbraní. Mm -hmm. Takže když budeš hrát prostě s nějakým konkrétním SMGčkem, tak budeš tím hraním samozřejmě levelovat tu zbraň a posilovat nějaké možnosti upgradeu té tvojí konkrétní zbraně, ale budeš odemykat ty attachmenty pro všechny ostatní SMGčka. Takže pak když vezmeš s nějaký smgčka, tak sice tam toho nenasypeš tolik, mm -hmm. ale budeš moct vzít prostě Skvělý, já nevím, rozšířený zásobník nebo něco takového, protože už se vodem k tím hraní. Je to určitě nějaký balans, je to prostě, někomu se bude líbit, někomu ne, jo, je to jako těžký, tohle z toho jako odladit, ale to je nějaký směr, kterým se vydali. Samozřejmě mluví prostě o, o všech těch věcech, které používáš dál v boji, jako jsou, jako jsou ty killstreaky, jako jsou, i když vlastně, pardon, abych tady úplně nemyslel, ani nevím, jestli jsou core protože oni ale obecně, právě oni totiž obecně, jsem v těch článcích, které jsem brála, to byl PC Gamer, Eurogamer, uh, tuším Video Games Chronicle a GameSpot, tak tam ty streaky, ať už teda řeknu obecně, tam nezmiňovaly. Mm -hmm. Zmiňovaly jako, tak jako obecně, že prostě dostaneš to všechno, na co jsi zvyklý, a všechny ty různé další nástroje, mm -hmm. které máš. Ale vlastně si v tuhle chvíli nejsem jistý, jestli to jsou kill streaky nebo score streaky. A to je rozdíl dost podstatný, rozdíl nebudu tady popisovat, určitě víte, pokud hrajete Call of Duty, ale to vlastně teď v tuhle chvíli nevím, takže to bych jenom lhal. Ale zaujalo mě, protože ty máš pak spoustu možností ještě v rámci jako těch perků, logicky, neslyší, jak běháš a rychlejš nabíš a další, tak máš ještě pak takový ty field updates, takový ty věci, které hážeš na zem, jo, jo. radar, že jo, prostě, který ti odhalí v nějakým mm, -hmm. nějaký mm -hmm. pejmu. No, bude... novinkou je, novinkou je, prosím vás, vlastní, to bude vlastní nafukovací decoy, jako jak řekl, návnada nějaká, nebo no. jako figurína, kterou můžeš napozicovat. Takže ji můžeš dát třeba jako do vody. A, a ona jako plave. a ona tam zase bude prostě žít celých pět sekund, což se přibližně ta doba, Než po to, to odhalí, přesně. Té, té, dobrý, takže tam to mě jako zaujalo, že tam jako bude, ale samozřejmě to asi bude mnohem už víc. Už ujistili komunity o tom, že dorazí nejdebilnější mapa všech do Newtown. Už to padlo v těch prvních informacích. Ne, neviděl to, jsem to. Dozvíme se to do asi v těch dalších. Já myslím, že Newtown určitě nějakým způsobem, způsobem, bude. No a co se týče Warzone, protože ten je jako stále více a více nedílnou součástí toho celého odhalení a představení. Ačkoliv jsme se nedočkali traileru, ačkoliv vlastně jako vývojáři o Warzone 2 nechci říct, nemluvili, ale vlastně jako tak jenom okrajově, tak ale ty novináři, co tam byli, jsou přesvědčeni, a dokonce takový byl jeden článek, nevím teď, jestli na polygonu nebo, nebo někde se objevil článek, že Call of Duty Modern Warfare 2 je celý jenom o Warzone 2. Jo, že prostě jako, je to, je, to, je to tak jako úzce spojený nebo úzce ne. jako propojený, že to má být to nejdůležitější, na co se říká Infinity World a potažmový aktivizm soustředí. To taky nedokážu samozřejmě ohodnotit, jenom potvrduji, že engine bude stejný, takže i to platí samozřejmě pro ten, pro ten Warzone. To je jedna z věcí. Další je ta věc, že to nemusí být Warzone 2 nebo 2.0, Může to být úplně jiný název. Vývář řekl, že to ještě není finální název, takže se to být může... úplně jinak se to můžeme jmenovat. Aha, že v těch materiálech to komunikovali. Komunikovali to Ale tuším, jak spotu uh, mm -hmm. psali právě, že jako to ještě nemusí být nutně finální, uh, okay. finální ten. Říkal ale jako platí, Pat že to je samostatná to hra, nikoli update pro stále. Přesně, warzone. je to samostatná hra, která stojí vlastně jako vedle prvního Warzone. Warzone stále bude fungovat, ten aktuální mm -hmm. Warzone, bude se dočkávat nějakých updateů. Ještě nebylo řečeno, jestli se jako zbaví Caldery po té, co vyjde, ty mapy, co vyjde Modern Warfare 2, jestli tam při, bude prostě mapa, která odpovídá Modern Warfare 2, případně novým Warzone. To si nemyslím. To, to si taky nemyslím. Verdansk, Kalbora, Možná vrátí Verdansk nebo něco takového. Ale jakože bude dostávat podporu. A ačkoliv to nikdo nikdy neřekl, tak si myslím, že ten postup je takový, že až se přelejou hráči a až hmm. jich tam bude míň tak prostě to uzavřou. Ale podle mě to ještě klidně může jako dva, tři, čtyři roky fungovat. To to, i řek, že i díl vlastně mnohem díl, ale nebude to už ten jako aktivní díl, Jasně. který by se transformoval s novýma prémiovými dílami. Přesně, tak. To, už jako, to už jako neočekáváme. Co je zajímavé, tak u toho Warzone dvojky nebo u toho nového Warzone tak vlastně vůbec nekomunikují ten DMZ mod. Vůbec. Hmm. Jako tu Tarkov záležitost, která by tam měla být, pokud to je pravda, všechny ty spekulace. Ale uh, zase platí, že prostě VoroZone se dočká vlastního odhalení, vlastního představení a dorazí krátce po Modern Warfare 2. O tom se taky docela mluvilo a spekulovalo. Tom Henderson mluvil prostě o několika měsících, což by teoreticky vlastně vycházelo až na přes rok, teoreticky, ale on byl spíš takový pozitivní v tom, že to má dorazit letos. To říká i Activision, že to prostě má dorazit jako ještě letos a vlastně jako v krátkém sledu, hmm. takže už to musí mít hotový v nějaký kostře, aby to fungovalo. Takže to prostě doplní Modern Warfare 2, ale co s tím budou dělat dál, to je čistě na nich, protože ten výhled, jako pokud to bude funkční, jakože asi tak je dlouholetý. To je prostě vlastně platforma asi z jejich pohledu na pár let. Vůbec se nemluví, ještě se vrátím zpátky k spekulacím, o editování těch map Modern Warfare. v klasickém multiplayeru to byla jedna z posledních nějakých informací, která zazněla, tuším, Ralph Svalf ji přinesl Insider, tak to se vůbec nezmínilo, ale to taky neznamená, že tam nemůže být, že to může dorazit časem, nebo, nebo to prostě nějak, nějak pozdrželi. A to je asi všechno, bych řekl, nad rámec těch základních informací. Jako Zní to slibně, já prostě hmm. nechci úplně zakrývat to, že se mi to líbí, já se na to těším. Prostě je to pro mě taková každoroční kratochvíle, vždycky si to na tom Betunetu prostě koupím, vždycky si to jako prostě půl roku hraju, pak zapomenu, že to mám, pak se k tomu vrátím, když je nějaký, nevím, prostě něco, nějaká akce. No. a asi mi tady mělo zaznít, protože to jsem úplně nereflektoval v tom prvním článku, i když jsem to pak doplňoval, tak. Warzone, pardon, Modern Warfare 2 dorazí i na Steam, to se taky řešilo, ale v souvislosti s tím se řeší, že i na PC to stojí takovou tu prémiovou cenu 70 eur, ta základní edice a 100 eur vlastně stojí ta, ta rozšířená edice. Obě vám dají ale přístup do, nebo early access do toho, do toho beta testu, akorát na Playstationu, pokud jste, tak jste privilegovaní a dostanete tam přístup ještě o několik dní dřív. Dobrá, no tak máme myslím docela dobrou představu o tom, co můžeme očekávat na základě těch prvních informací a myslím, že se můžeme začít opatrně vyhlížet, těšit, pokud vás Call of Duty láká, případně to odstavíte na vedlejší kolej, prostě protože víte, že to není nic pro vás. No a jdeme dál. Pozvání k rozhovoru ve Eurotexu přijal Eugen Harton. Ahoj Eugen. Děkuji, taky vás zdravím, kluci. Ahoj. Eugena asi myslím nemusím představovat nějak extra, extra do detailu. Je to dlouholetý vývojář, veterán, člověk spojený například s Bohemia Interactive. To byla éra předtím, než ale odešel Eugen do Techlandu, kde pracoval na Dying Lightu 2. O té budoucnosti se zatím ještě povídat nemůžeme, takže to zatím necháme. Ale vzhledem k tomu, že jsme si povídali naposledy před nějakými třemi, skoro až čtyřmi lety, tak si myslím, že máme kde navázat a co. No, něco se za ty čtyři roky stalo, to je pravda, no? Něco se stalo. Tak my jsme s tebou mluvili v době, kdy jsi pracoval na Daisy v Bohemce, ale z Bohemky si odešel. A pak si zamířil do Techlandu. Ale to nebylo úplně bezprostředně, pokud to vím správně, jak to tam vlastně jako probíhalo po tom tým odchodu, co si chvíli dělal, jak pak to vlastně celý bylo. Bylo to opravdu moc hezký. Já si pamatuju, že uh, asi budu mluvit slovensky. Můžeš mluvit slovensky. Uh, m, už jsem z toho Když jsem skončil v Bohemke, tak to bylo těsně po tom, co jsme vlastně Daisy vydali a na konzole nechcem kecať, bol to pár mesiacov rozdiel, nepřišlo neprišlo to hneď, a, ale to vyťaženie aj časové, aj, aj té energie, ktoré išlo do Dejzička, ma stalo veľmi veľa. A, e, takže som potom sa dohodol na takom ako v podstate inom priebehu tej práce a dohodol som sa vlastne, že sa budem venovať iba nejakým málo veciam a pripravím ten prechod toho týmu vlastne na ten na ten na, na to updateovanie které po hmm. tej jednoduché bude nasledovať a a vlastne sme alebo som odporučal některých kolegov, ktorí by to po mne mohli prebrať alebo viesť a a bol tam kopečikovných ľudí, takže tým, ten tým sa zmenšil, tí ľudia sa rozdělili medzi ostatné bohamacké projekty v nějakého času. A nějaká dohoda, aby sme to urobili čo najväčšie pre tých ľudí a čo najlepšie pro ty projekty nejakým spôsobom, a, aby sme vyhoveli všetkým. Hmm. Nech to není prostě uh, raz na raz. A já ja jsem vlastně kom... dá se povedať, taky 3 měsíce jsem si dal oddychu, než jsem nastoupil do něčeho dalšího, lebo tam se dokonce stala taková zajímavá že, že mě, mě prestala na chvíli, jako keby fungovat noha. Mm. <laughs> Takže ten, ten stres a, a všetko, jak se nazbíralo, tak potom jsem neveděl ani jako 200 metrů za deň. To bylo, myslím, zrovna, když jsme tě potkali v Dubrovníku. Jo, jo, to jsem ještě stále krýval v Dubrovníku. No. Přesně tak, to bylo tady rok 2019, říkám to dobře, Jirko, ty taková kronika naše. Je to 2019. Ne, ne, to to, 2019. august 2019 nastupoval do Techlandu, takže mm -hmm. no. bylo to určitě 2019, lebo tam ten prechod, nevím, či jsem měl nějakou volno vůbec mezi tými firmami teraz. Akože mal jsem, že jsem robil málo, alebo vůbec v některých častiach, alebo jsem měl nějaké volno dovolenku, ale myslím, že jsem si nedal nějaké velké mesiace mezi těmi jednotlivými jobmi. Pomohl ti ten restart? Je to něco, co ti osvěžilo vlastně mysl a dalo ti to energii do další práce? Ale určitě, jakože já za seba, alebo za tu pozici, kterou robím, nebo tu prácu, které se vením, teda do té produkcí posledné, posledné roky, tak ten, ako v té pozici člověk nemá pocit jako dobrého zadustí učenění z té práce, lebo ty nevidíš výsledok té práce, není ti jasný, že si to nahmatáš, stáhneš, ne nevidíš, nevidíš, že si ovplyvnil tu hru, nie si, nie si ten, ani ten tvorivý, nie si ani ten technický člověk, aj když já mám technický background, ale ale, ale z té pozície v podstatě ovplyvňuješ alebo hledáš nějaké kompromisy v situáciách, keď se různé disciplíny nevedia dohodnúť a, a, plánuješ a, a sleduješ prostě ty dva základné limity, čo je čas a peniaze. Ale uh, potom, keď skončil Dejzičko, tak jsem sa cítil taký akože velmi prázdný. Vieš. Že ty vlastne, ja, je s každou dokončenou hrou, kterou som absolvoval, tak ten, ta, tá, co z toho ostala, je skoro prázdnota, lebo celý ten vývoj je vlastně predkaný kompromismi. Takže ty vlastně ideš a furt len rozmýšláš, kde si musel ubrať a a to je to co vidíš na konci všechny ty jako chyby všechny ty jako nedostatky které si vlastně věděl že tam jsou, to není jako že by ti to bylo no, Takže... ty si měl už tu chvíli představu co bude to další nebo na základě té zkušenosti řekl si prostě teďka chci já nevím diametrálně změnit ten směr jenom abych si dopřál něco jiného ne nutně lepšího ale prostě jiného nebo to úplně také jednoduché. Já ja jsem nevěděl, co budem robiť. Hej. To přišlo úplně jako náhodou, aj ten Dying Light 2. A ten příběh k tomu je vlastně v tom rebootě, který jste vzpomínali, yes. na Reboot Develop, tak tam ma oslovil Pavel Roelder, který byl vtedy technický ředitel uh, Techlandu a my jsme se poznali uh, v příběhu různých konferencí. Tak jak jsem chodil přednášet na GDC, nebo na Reboot, alebo na mnoho těch herných konferencí, kde jsem přednášel o té bezpečnosti, tak uh, Jemu sa ta prednáška si dávno páčila, keď videl ešte, myslím, že na GDC Europe, čo je 2015, alebo tak, a odtedy sme ostali nejakí takí vzdialení kamaráti, že sme sa naozaj jako bavili, vždy, keď sme sa videli a stretli a ostali sme nějak v kontakte. No a on mi vlastne ako prácu v Techlande, priamo na tom rebúte. Aha, to je Uh, začali sme sa o tom nějak bavit, čo by to ako mohlo být a čemu by som sa venovat venovať a pôvodná myšlenka bola, že sa budem venovať teda live ops tej firme. Hej? Mm -hmm. Čo teda ako sa nestalo, lebo vlastne keď sme už sa dohodli na nástupe, ja som prešiel všetkými tými pohovormi, lebo tam som rozprával uh, nielen s tým Pavlom, ale aj, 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 s majiteľom Pavlom Marchovkom, aj, aj s ďalšími producentami, ktorí ako uh, v tej spoločnosti vtedy boli. A když bylo vidět, že si můžeme jako pomoct v těch věcech, které... Já ja, ja jsem mal skills, kterým chýbal a mohl jsem přinést něco prostě do té spoločnosti. No a keď jsem nastúpil, tak i k tomu Dying Light 2 nebyla taká cesta, že je instantná. <laughs> ja to nikdy nezabudem, to je perfektná historka. Prvý den, čo jsem nastupil, se dal jsem si započítat, všechno bylo v Polštině. A... Uh... <laughs> A prvú úlohu, čo jsem dostal um, předtím, než sme sa dostali vôbec něčemu, tak bylo niečo podobné z LiveOps. do angličtiny. Uh, a to bolo... Uh, to jsem spravil taktiež. A mi to trvalo. A, ale chápem to, tá, v, tej, době, tej dobe, keď som tam ja nastúpil, tá spoločnosť bola prevažne polská. Tých, tých, tých zahraničných tam nebolo až tak veľa, ale samozrejme uh, nějaký tam boli. A tak, jak to je vidět vlastně i, e, v Čechách, že, že, že je to stále menší percento zaměstnancov vlastně jako, jako zahraničních. No a e, prvá úloha byla Left for Dead Crossovers Dying Light 1. To byla prvá věc, co jsem tam vlastně jako keby odovzdával ještě. Okay. Vlastně dostali jsme SAT od odval, a to jsem musel zpracovat do Dying Light 1, do nějakého eventu, který to bylo tých 2019. august, september, niečo také. A a celé to vzniklo tak, že, že přišel ten člověk, co za to byl zodpovědný a povedal, že má dovolenku a že odchází a, a nechal má tam sedět. Tak, tak jsem jako seděl, že Dobre, tak to asi teda zprávím, ale s těmi zkušenostmi jsem se už, už nějak zorientoval, v to ubehlo celkom rýchlo a, a zvládl jsem tu tú, tú první úlohu. No a potom jsem se nějak začal zapájet do procesu, že co teda ty live-ops před ten techlen znamenat. Lenže to um, nebylo úplně jasné, tam prebiehal vývoj Dyngle Unit, v tom live-ops v tom gas mode, o kterém... Uh, který myslím, že dokonce teraz někdy ukončili sedm roků po. Jo, takže naozaj, tady, že... Pár dní dozadu přesně. No, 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 že... Jenom já ještě do toho vstoupím, promiň, nechci tě úplně přerušovat, ale by diváci jenom jako mm, chápali live ops jako, jako live operations a jako prostě snaha o to hru uh, uchovat živou po x let, prostě game as service, nějaký nastavení, tohle to si dělali, jenom aby to bylo, bylo zřejmé. To byla ta původná dohoda, že tomu bych se mohl venovat, protože ten early access je tomu velmi podobný, má podobnou kadenciu. Musíš tomu softwarovému vývoju Prístup velmi podobně. Máš velmi krátké uzávěrky, jako kdyby dva týždne pracuješ, dva týždne třeba testuješ. Prostě probížeš v takých jednoduchších cykloch, e, nedlhodobých. No ale potom z tej konverzace v rámci toho Techlandu vyplynulo, že mohol by som potenciálne robiť veci do šuflíku a pripravovať live ops pro pre ďalšie projekty, aj, aj pre Dying Light 2, aj, aj Dying Light 1, ale prišlo mi, že najlepšia vec, čo môžem spraviť pre tú firmu v tom daném momente, je sa ujmout tej Dying Light 2 -ky. a nakoniec cez niekoľko rozhovorov s majiteľom sme sa dohodli, že to asi je ten správny smer a nasledovalo to povýšenie na toho vedúceho producenta a potom som vlastne ako prebral ten projekt z pozície producenta a mojím priamy v vtedy byl vlastně jako majitel společnosti. No? Já vím, že my s tebe nemůžeme tahat žádný super zákulisní detaily, ale zajímalo by mě, jaká vlastně je ta kultura uvnitř společnosti, uvnitř TechNandlu, alespoň obecně, jestli to bylo jiný než Bohemce nebo v jiných studiích, se kterými máš nějaký kontakt, jestli ti něco překvapilo, neříkám nutně negativně, pozitivně, prostě jestli tam něco bylo jinak. Byl to pro tebe třeba takový jako krok do ještě většího, širšího světa, do takových těch jako globálnějších studií? Určitě tam jsou takové dvě věci, které, které z toho hodně vystoupí von, když to člověk začne vnímat a začne tam pracovat. Tak první věc je, že v Polsku těch studií je strašně vela. Takže mm. mm. fakt, že hrozně moc. A nevím, nechci za ale mám pocit, že jen ve Vroclavě je ich snad 50 nebo koľko, pokud počítáme aj ty menší. A všechny má PlayWay. Sebou. Je to možné, ani som to nekontroloval. Možno máš... z nich určitě jo. No, no, ja vím, že tam je Artifex Mundi, je tam aj CD Projekt, tam má svou pobočku, Techland tam je, a je tam kopec takých jako menších studií yep. možno to sú presne chalani to, co do toho investují. Ale, ale čo, čo je úplně jasné v tom Polsku, že aj tých potenciálních herných developerů je tam strašně veľa, ty školy produkují celkom šikovných lidí, a je tam obrovská konkurencia. jakože obrovská. Keď hovoríme, že já ja nevím, v Prahe povedzme, že ja nevím, to být 2000 vr, 2000 niečo. Tak uh, tam ich prostě hovoří, že 10 000, Takže v celom hmm. tom trhu. To je takže pohled, no. takže táto prvá vec, která ťa ako si, si že že pretože tam je velká konkurencia, tak ty lidé jsou brutálně šikovní a brutálně pracovití. A to nie je odpracované hodiny, ale ale ide o to ten, že ten výsledok je naozaj kľúčový pre nich. že keď člověk hľadá rozhodnutie alebo ten smer, ktorým sa vydať, tak to, čo používa ako referenci, sú tie najlepšie hry na trhu. nejde, nerobí kompromisy ako keby, hej, A, alebo sa snaží tým kompromisom maximálne vyhnúť. Hmm. Takže keď si, ja neviem, uh, ako príklad môžem uviesť, že si že sa rěší napríklad charaktery a teraz to porovnáváš přesně s tými klasickými tripláčkovými titulmi, sedíš tam a pozráš na jeden charakter, na druhý charakter, stále nejsme tam, kde by sme mali byť. Takže naozaj ta snaha, aby to bylo čo najlepšie, tam je obrovská, ale aj ten skill, uh, alebo ta schopnost těch lidí naozaj uh, je neporovnatelná. Myslím si, že to prostředí tam je o pár roku, jako keby dopredu. Ne nie, hmm. nie, úplně vo všetkom, lebo některé věci jsou prostě jinak v tom Polsku, ale ale toto je strašně, strašně vidět, že ty lidi jsou hrozně šikovní. Hmm. A kdyby to měl vzít vlastně pohledem tý jako Kultury, Tím myslím jako polský kultury. Ty jsi mluvil o tom, že když tam nastoupil, Techland byl převážně polskou společností. Pak se to trochu, podle mě, asi i z toho našeho vnímání malinko, malinko otevřelo ve smyslu té internacionality. Mm -hmm. Ale jaký to je pracovat v Polsku, ve velké společnosti pro tebe, co by Slováka? Narážel jsi tam na nějaké věci, se kterými jsi musel vypořádat? A, jakože nič, čo by nebolo neobvyklé. Asi takové mm -hmm. ve také veci, s ktorými se stretneš v každej velké firme, ktorá má stredný management. To znamená, že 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 vieš, že by některé věci se dali robiť lepšie, ale pretože ta firma je veľká, tak tie rozhodnutia prichádzajú veľmi pomaly, aby ta zmena nastávala. Takže tak jak to vidíš, keď sú tie tým malinké, tak tak vedia tie veci otočiť tú loď hneď. A když ta firma je velká, a stačí, vieš, pár lidí, kteří se nechcú prispôsobiť alebo čokoľvek, tak to otáčaš velmi pomaly. Takže nebylo to nič iné jako V tomto, z tohto hlediska to nebylo jiné, jako Bohemka alebo Warhorse, to je jedno, prostě všetky ty firmy, které s tými, či už jsem komunikoval s tými lidmi, z tých firiem, alebo, Jasne. alebo s nimi trávil čas, alebo nebude pracoval, tak mi to přišlo plus minus jako podobné. Aspoň teda s Českou republikou, keď to porovnávám, Lebo eh, aj v České republike mi prišlo, že, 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 že ten český jazyk je v těch firmách důležitý a používá se častěji. V tom Polsku je to podobně. Ta polština je důležitá. chodil jsem i na polské kurzy. Polštinu jsem se nikdy úplně nenaučil a nikdy jsem s nimi vlastně nezačal komunikovat. Ale, ale ty slovenštiny například to bylo tak blízké, že v podstatě člověk rozuměl skoro všetkému a z kontextu, kdy náhodou chýbalo nějaké slovo, tak pochopil hned. Mně v té souvislosti, co si řekl, napadá ještě jedna věc. Je trochu citlivější, takže pochopím, pokud se do toho nebudeš chtít pouštět, uh... Ty jsi tady mluvil o tom, že ty lidi v tom Polsku, ty polští výváři, že jsou, mají skutečně vysokou úroveň, zároveň, že jsou takový pracovitý, že jsou odhodlaný, což mě prostě přivedlo na vzpomínku, že se v souvislosti s Techlandem jednu mluv, dobu mluvilo a klidně to jako vyvrať a řekni, že to je celý blbost, že prostě to studio má taky do nějaký míry sužovat kultura kranče nebo prostě problém kranče. Myslíš si, pokud vůbec si něco takový jako zaznamenal, ať už uvnitř nebo zvnějšku, že to může souviset s tím, že se to studio, tak jak si říkal ty, právě otvíralo víc světu, že tam třeba dostali lidi ze západu, kteří jsou třeba zvyklí na něco jiného, na nějaké jako jiné jistoty, že se už jede víc podle, podle, nějakých jako regulí, zatímco ten trh, nechci říct, že je méně rozvinutý, ale u nás nebo na Slovensku, že je potřeba takový jako víc jako organický, víc takový prostě, že ty lidi teda jako do toho šlapou a tyhle ty skazky mohli teda podle tebe třeba plynout z toho, že se tam středly ty dvě kultury, ta Polska v takovém tom jako ještě zanícení, pojďme makat, prostě jo, teď třeba nehleďme na hodiny, nevím, fabuluju, a na druhé straně pohled člověka, který tam přišel třeba do Polska ze západní Evropy a mohl mít dojem, že tam jako nefungují nějaký jako kontrolní mechanizmy v rámci té firmní kultury, nevím, jak to mám diplomaticky říct. Ale o otázku ne, nemám ten pocit. Jakože, čo se týká crunchu v Techlande, tak mi to vždy přišlo strašně fero. Vždy to bylo platené, to je jakože nikdy se nestalo, že by to bylo zadarmo na tom projekte. A, a to vždy to bylo na aj dobrovolné bázi, nikdy vlastně nikdy nikoho tam, alebo jsem aj z pozície tej vedoucí vlastně jsem neviděl, že by někdo někoho nutil do něčeho fungovalo to fakt tak, že bola Excelová tabulka, kto chcel se zapísal, kto nechcel, sa nezapísal. To je všetko vlastne. Jako, hmm. uh, nebola tam... A, přesně presne vedel, do čeho ten člověk ide. Bol tam väčšinou napísané, čo sa v ten deň navyše té uh, tej práce. Nikdy, myslím, že nikdy nebylo dovolené mať viac ako jeden deň navyše, takže mohol si robiť 6 dní v týždni. Ale, ale 7 nikdo nikto nedovolil. Jasně. A, takže... Eh, tak toto tam fungovalo a neprišlo mi to, víš, zo všech těch variant, které jsem viděl, i v českých mm -hmm. firmách, i aj, aj v zahraničí, mi to přišlo celkom férové. Bylo to dobrovolné, byla to jedna tabulka, kto chcel, pracoval, kto nechcel, nerobil. Mm. A nikdo nikoho nenaháňal. Prostě byly termíny a, a čo se dalo stihnout, se stihlo, a když se něco nestihlo, tak nemyslím si, že tam člověk zažíval jako teror z toho, že něčo není. to, ja, to jsem určitě ani nechtěl, no, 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 aby to tak působilo, no, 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 jenom nie, nie, právě to, se právě že... chtěl dostat do toho. Já ja, jsem ja čítal všechny ty články, já si to mm. pamatám a, a vím, jak se to dotklo mnohých lidí i prostě vo firme, že že to, víš, to je jako, že na tu věc může být několik pohledů, ale a já ja, jsem ja vždy mal ty priority nastavené, takže lidé jsou pro mě důležitější jako ten projekt, tak uh, Něk něk některé ty komentáry mi přišly prostě nefér, to je jako mm -hmm. všetko. Myslím si, že jsme to mali nastavené celkom rozumně. No my jsme tady totiž často odráželi, když už jsme teda tu neúplně příjemnou část, ale často jsme tady vlastně odráželi komentáře lidí, kteří v souvislosti s Dying Clientem 2 mluvili o tom, že je to projekt, který se nekonečněkrát krát odkládal a že už se na něm dělá spousty let. Ale vlastně vždycky já jsem připomínal, že, že ta hra byla oznámená v roce 2019 a vyšla v roce 2022, že to jsou jako nějaký tři roky toho vývoje jako přiznanýho, byť samozřejmě chápu, že jsem ty dělalo víc, a že to vlastně jako možná působilo jako větší problém, než byl. Ale já mám takový pocit, že s tím strašně takovým tím veřejným míněním nebo takovým tím pocitu o tom, v jakém stavu ta hra je, strašně zamávali takový ty polský, uh, polský weby, který, nevím, který teďka z nich přesně, ale právě psali takový ten jako report, víme, co se děje v Techlandu, dochází tam prostě úplně k sabotáži vývoje a neschopný lidi. Jaký to pro tebe bylo, tohle z toho číst, Protože v jednu chvíli ta vlna byla jako fakt masivní a zmínil se tady i ten tým, logicky se ho to nějakým způsobem dotklo. Tak byla to nějaká jako krize, ať už byla vyvolaná prostě, uh, informacemi, které byly nebo nebyly pravdivé, potom vlastně ani nemusíme pátrat. Mm, myslím si, že, že vznikla z toho krize, uvnitř to asi mm. nie, ale myslím si, že těch lidí, kterých se to týkalo, mi bylo luto. Mm, tak, jako to bylo napsané, mi to přišlo nefér. Jako nehovorím, že vždy věci jsou prostě jako. Uh, když nejlepší, jaké mohou být. Občas prostě člověk robí chyby, ale, ale to, co tam bylo napsané, by hmm. jako hodně mimo mísu. Jasně, Takže. pojďme k něčemu veselejšímu. Při pohledu zpátky, co je, myslíš, ta nejlepší věc nebo to nejzajímavější, co ti tato zkušenost dala v Techlandu? Myslím si, že, že, že se to dá prostě robiť lepšie, že ty hry, i hmm. ta snaha, i ta ambícia může být prostě vyšší, že... Dá se to robiť víš, oproti Bohemka. Bohemka robí prostě simulace. A ten přístup k tým hrám je iný a má iné směrování s tím simulami. Alebo taká byla moje zkušenost tedy. A, a tu jsem mal pocit, že chceme prostě být iný. Chceme být lepší jako ty nejlepší. Že to byl ten. Takový ten... mindset, prostě. Ano, ano. Hmm. A. To má hrozně inšpiruje. To je prostě jako něco, čeho si budeme dlouho pamatovat a bude to v moje rozhodnutí na dalších projektoch no. a hrách. No, no, I to nastavení Techlandu, já myslím, je cítit na venek, pozitivním slova smyslu, protože právě to, že se nebojí to studio, jako některý jiný další, ukázat, že se chtějí měřit s těma nejlepšíma, největšíma, to pro někoho může na konci budit třeba nějaký zklamání, ale on to působí hezky, to sebevědomí, taková ten, ten pocit, prostě my chceme taky vytvořit prostě ty nejlepší hry a ne žádný. Hej, a je to naozaj tak, taká upřímná snaha, prostě ne vždy to dosáhneš, ne vždy to ja podarí a občas spravíš chybu, ale ta snaha je úplně jednoznačná, že chceme prostě být nejlepší a hmm. chceme robiť prostě hry, ktoré konkurujú, noty ktoré konkurujú tým a tým, prostě tým najlepším štúdiám, tým najlepším kriticky uh, chválným hrám a, a vidíš to aj v té konverzácii vo vnútri toho štúdia, že keď se bavíme o aktuálnej hre, ktorú, na které pracujeme, tak ju porovnáváme s tými najlepšími hrami, které sú naozaj že že je prostě vydat hru, která dá 9 z 10, hej? Že, že je to je to něco, za čím to štúdio prostě ide a chce to dosáhnout, hej, a, ale chce to dosáhnout a jakože férovo a, a, a je ochotné robiť kompromisy, keď treba. Takže nič to není, není to čierno biela, tak bych som to povedal, ale určitě mě to bude inšpirovat ještě hodně dlouho, lebo to, hm, já ja vím, že, že v Bohemke ten, ten pocit z tých hier byl skôr taký, že, že vím, že Marek vždy hovorieval, že pre něho je nejdůležitější, aby sa z tých hier něco tí ľudia naučili. A to je úplně iný princíp. jsem pre ně, mal som pocit, že nebolo důležité, aby tá hra vyzerala čo najkrajšie, aby sa hýbala čo najlepšie, ale že aby tam boli ty tie, tie malinké veci, ktoré v jiných hrách nesu, To bylo, mm -hmm. To byl ten bohemia language, kind of. Ještě když jsme takhle u toho vlastně posuzování, jak to funguje v Techlandu a jaká tam byla ta nálada a podobně, mě vlastně zajímalo, protože když se řekne Polsko, herní vývoj, lidem automaticky naskakuje CD Projekt, co by největší polská společnost, vývojářská. Samozřejmě Techland je taky obrovský studio na počet lidí, ale... Jak je to vnímané právě v tom Polsku? Je to jako uh, nevraživost? Nebo naopak, uh, neříkám spolupráce, protože k asi nemůže úplně docházet, že jo? Nebo, nebo jako ale... není moc, moc možná jak. Ale jak to tam právě je v tom, v tom fungování jako my versus CD Projekt? Hmm, dobrá otázka. Já upřímně, um, Víš, ten CD Projekt je tam firma, kterou všichni poznají. A mimo asi těch běžných hráčů, alebo i okrajových, je to prostě něco, s čím se aj ta krajina chválí, hmm. ukazuje jo. to, je to prostě vidět, že pre nich to je jako uh, jedna z největších společností, možná aj jeden z největších odovzdávateľov daní. Prostě je to fakt takové, že naozaj je obrovský biznis, uh, aj pre nich. A, ale nemám pocit, že by tam byla nevraživost. Mm -hmm. keď sa pozriš napríklad na český trh, čo je, že je v podstate relativně malinký, tých firm je tu zopár a ty ľudia, mnoho z mojich kolegov vystriedalo všetkých 5, vieš, a to spravíš celé kolečko, vieš, dáš si, dáš si dva roky bojemke, dva roky prostě dva roky v scs dva roky v Madfingry, dva roky, ja neviem, v 2 alebo Hangar 13, dva roky v GV, no prostě dáš si to, Jasne. dáš si to dokola, Grip Digital, chápeš, že to, je, to není jako velký trh, ale veľa tých ľudí prostě ako tými mm. firmami, lebo tak jak to bývá asi s každým zamestnaním, ten človek potom nadobudne tu frustraci, zjistí, že zase to není úplně tak, ako by chcel a bude se to, buduje se to a potom je ten bod a zase změna. Když se podívám na ten trh, tak v tom Polsku je to vlastně podobně, jak jsem to popísal v tých Čechách. Že naozaj, eh, i v Techlande jsou lidé z CD projektu, i v CD Projekte jsou lidé z Techlandu, v Artifax Mundi Mondy jsou určitě prostě těž lidé eh, z různých firm. Že zo do všech těch firm tí lidé prostě migrují, ako není to. Um, a časem, keď ten člověk je v tom prémysle 10 rokov, 15 roků, tak si uvědomí, že nikde ta tráva není úplně zelenější, že všetko je to prostě, všetky ty... Všetky Moja zkušenost je taková, že, že mnoho těch společností, které překročí tu hranici těch 80 až 100 lidí, jako náhle zavádzajú střední management a teraz už máš tu situaci, že ten vývoj se organizuje vlastně cez dvě úrovně, že máš většinou nějaké ředitelské zriadenie, které zadává ty bezpředpisy za ty nejlepší způsoby, jako vykonávat tu prácu, ale potom už máš střední management, který rozděluje ty úlohy a nějakým způsobem pracuje s těmi lidmi alebo se o nich stará. A to je většinou ten zlomový bod pre pre mnoho firm, nielen herných, kde sa ako zlomia a v chrbte a, a alebo v krížoch a, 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 nezvládnu to. A, a tam väčšinou potom, nebo sa presne dejú také veci, že ty chceš teraz ako 400-500 tisíc ľudí, přesvědčit o tom, že toto je ta vízia, tak to se to má robiť, tak to je to správně a potřebuješ, aby ta informácia klesala dole správně. No ale častokrát se deformuje, vieš? Mm -hmm. A čím viac je to prostě jak hraně telefonu. Když Ke to jde cez štyroch ľudí, no tak to, čo dostaneš naspäť, je velmi ďaleko od toho, co si, si vlastně jako mm -hmm. původně uh, zadával. Takže um, všechno je to plus minus, jako mm -hmm. Někde je to troška lepší, někde platí troška lepší, někde uh, je ta kultura lepší, ale Není to tak, že by, že by asi existoval nějaký jednotlivý etalon. Závisí na to, že člověk, když si najde tu dobrou partiu těch nejlepších kolegov, s a, a kterými se dá pracovat, a vědět se dohodnout a baví vás to spolu, tak to je ta hlavná hmm. věc asi. Ty mluvíš o Techlandu vlastně docela dost hezky, uh, jako věc, která ti samozřejmě i profesně hodně dala, ale my už jsme na začátku naznačili tak trošku, že ty se s Techlandem rozešel. Uh, jaký byly ty důvody, jestli vlastně to můžeš říct? Je to, je to podobný, jak jsi vlastně zmiňoval, tý Bohemce, že jako skončí projekt a člověk je prázdno a proto si hledal nějakou jinou výzvu, nebo co byly ty pohnutky? A taky kdy si odešel. A taky kdy je z jako k Dying 2, že? Jo? aby to hráči dokázali zařadit. Ja, Odešel jsem v podstatě po vydaní. Aha. A ty důvody byly... Víš, to... Jako, asi by se nějak pokračovat dalo, ale e, bolo, Cítil jsem, že ty ambície jsou prostě asi jiné z mojej strany uh -huh. a asi chcem vyzkoušet něco další. A tiež som nevnímal Polsku jako krajinu, kde chcem ako zakotviť. Vieš, že, že pre mňa ta Praha a ty přátelé a ty vzťahy, co jsem si vytvořil tu a to zázemě, jsou oveľa důležitější jako nějaká práce. Mm -hmm. Takže um, je to krásná zkušenost, ale už když už jsem išel do toho Polska, jsem si velmi rychle uvědomil, že už jsem asi trošku moc starý na to, aby jsem menil krajinu každé 3-4 roky. Mm -hmm. že už na to, to začíná vždy od a naučit se všetky věci na novo. To je či daně, kamaráti prostě, Zdravotka to je úplně na no všechno, začínáš vždy znova, všechno to musíš pochopit, zjistit, jako, jak to tam funguje v té krajine. Občas je bariéra i jazyk, což v tom Polsku nebylo až také strašné, ale bylo to jsem... Kde, kde že angličtina tam není až taký běžný jazyk Jasne? v mnohých těch situáciách a i vonku, v městě. Takže jsem si povedal, že prostě půjdem, půjdem jako domů tam, kde se cítím dobře. Hmm. No, my o tom nemůžeme moc mluvit, to jsou instrukce, které jsme dostali od tebe. <laughs> uh... Ale může nám Eugen třeba naznačit, kdy se můžeme těšit potenciálně, že o něčem mluvit budeš? Protože i divákům je jasný, že nesedíš s rukama v klíně a něco děláš. Čoskoro. <laughs> no jasně. Čoskoro. Dobře. dobře, no tak, uh, tak, tak dobře. Tak my to ale budeme bedlivě vyhlížet, my to budeme kontrolovat. A my diváci taky. Kontrolovat. No, no, dobře. A... Tak aspoň nám můžeš říct, jako jestli další tvoje kroky jsou pořád spojený s hrama, anebo jestli jsi se odešel dělat, já nevím, prostě informační systémy pro banky nebo Ne, <laughs> <takový, jo. laughs> ne, já, já to vidím tak, že ta moja budoucnost bude asi zpět s hrami. Já mám nějaký jako plán B do budoucna, že až, až mi bude 50, 60 a, a už vo mě jako nebude energie na to, abychom robil hry, ale ma to vyčerpává, um, ale myslím si, že ještě nějaké 3, 4, 5 her za život stihnem, že to nebude taková katastrofa a něco ještě je, to tak my to třeba zkusíme se pak domluvit tak, že my to budeme dělat tak dlouho, jak dlouho ty, ty hry budeš dělat, tak my o nich budeme psát a pak když řekneš, že už další neuděláš, tak mi řekneš, tak, to taky. Tak Co prestěhujeme do Chorvátska, do nějakého domčeku a tam Přesně. prostě zhyním. <laughs> Dobrá, tak uh, Eugenem moc díky, že jsi dorazil k nám. Jsem velmi rád, Je že jsem mohl. Jsi udělal čas, můžeme našim divákům uh, i prozradit, že uh, domluvit ten termín nebylo úplně snadný vzhledem k množství práce, který Eugen má na informačních systémech pro banky. Uh, Nicméně, podařilo se to, já jsem na to moc rád, protože popovídat si s člověkem, který byl na vysoké řídící funkci ve velkým zahraničním studiu, kterým Techland nepochybně je, je vždycky hezká příležitost. Takže moc díky, doufám, že se uvidíme u tvých dalších projektů, o kterých nám určitě povíš a to byl Eugen Harton. Takže my jdeme pouze na další část toho Davidcastu. Díky moc. Děkuju. Naschle. Čeká nás závěr, jsme v Myšmaši a ačkoliv to neuslyšíte rádi, my si musíme trochu pospíšit, ale jedním dechem dodám, že tím důvodem jste ve svým podstatě vy, tedy ne, že bych vás vinil z toho, že si musíme pospíšit, ale protože chceme včas začít streamovat přenos Summer Game Festu, což je pro vás věc minulá, takže pokud jste to chtěli vidět včas, tak my musíme skončit dřív. No, působí to takhle jako lišácky ode mě, jako taková výmluva, ale tak to prostě je. Začnu klidně, začne. ať si to tady nepřehazujem a budu tentokrát trochu stručnější, ale vynahradíme si to v nějakém příštím plnodučnějším vidcastu, protože situace je prostě napjatá teďka na frontě, pokud jde o nějaké plánování. Mám tady nějaké doporučení, skoro okolností v noci na dnešek jsem viděl docela pěkný film Životní trefa, v, s Adamem Sandlerem v hlavní roli. Je to můj oblíbený herec? Je to můj oblíbený herec. Je to sportovní drama o basketbalovém skautovi, který objeví v Evropě zázračný talent. Nikdo mu nevěří, když ho chce přitáhnout do NBA a on si chce prosadit svoji. Samozřejmě, aniž bych zabýval k nějakým podrobnostem a spoilerům, tak můžu jenom naznačit, že ten talent samozřejmě ani v té Evropě nehraje na vrcholový úrovni a proto mu nikdo nevěří. Adama Sandlera mám rád, dokonce i v komediích, dokonce i v těch švihlejích, dokonce i v těch špatně hodnocených. Ještě radši ho mám v těch, podle mě, skutečně povedených, ale pokud jako já třeba neohornujete nos nad Sendlerem, tak dobře víte, že on umí zahrát i velmi dobře, třeba v dramatech, jako, jak jste jmenoval, Volání o pomoc, myslím? Ne, nebo teď mi to úplně vypadlo, ten název. Tam, no, to je takový drama, tak trošku o 11. září, a o tom, že ztratí manželku. Nebudu se rozkecávat, chci jenom říct, že tohle není drama nebo těžký film v pravém slova smyslu, ale rozhodně to není jeho typická komedie a je to pěkný film. Takže ještě jednou životní trefa na Netflixu, ve středu to mělo premiéru, je to čerstvý, koukal jsem, že na Česofu to sbírá pěkný hodnocení, hmm. zaujalo mě to, nebál bych se to doporučit. Volání o pomoc, co to jmenuje, mm -hmm. to řekl dobře, ale mě spíš zajímalo, když jsi měl Adam Sandler, sportovní film, je to tak dobrý jako Trestná lavice? <laughs> yeah. ne, to je lepší film. Fakt, jo. Tohle je lepší Pro mě film. to je jako můj jako asi nějaký guilty pleasure. Ale Chápu, ne, tak tohle je film z jiné kategorie, <laughs> samozřejmě. A je, je, to dobrý film, je to dobrý film. Super. No, fakt, to je to. Je, nemusíte se zajímat o sport a o basket, aby se vám ten film líbil. Adam Sandler není jediným hmm. zajímavým hercem, který se tam objeví. Na Mátko je tam Robert Niro, skvělý herec. No jasně. Zajímavý roli. Ben Foster se na tom koukám, tam hraje taky. Ředlo, přesně tak. Zajímavou dynamiku to má. Je to zajímavý snímek v mnoha jo. různých ohledech. Jenom řeknu v červených číslech na 77 Ano, Dobře procent, dobře hodnocený protože... to je. Další věc, kterou jsem viděl na Netflixu, tam mě příliš nepotěšila, je český film Bábovky. Hvězdní obsazení ve smyslu všichni populární herci, opravdu v takovém množství, že máš problém ještě v polovině filmu se zorientovat, kdo je kdo, kdo má s kým jaký vztah, kdo ke komu patří. Moc se mi to nelíbilo, upřímně řečeno. Hmm. Nechci, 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 na to kydat hnůj, dokoukal jsem to, to samo o je určitou vizitkou, že to koukatelný je, ale vůbec mě to nezaujalo. Já mám český filmy přitom rád, jo, takže to tady neuvádím jako pro příklad, Další hrozný film, nekoukejte na to. Já český filmy, fakt mám rád, akorát ne, vždycky se mi trefí to, do vkusu. Koukám, je tam není Langmeier? Co, co? Je tam Langmeier. Je tam, no? Já jsem koukal na třetím místě uh, Tánička Pavlových Kdybyste se chtěli zeptat, kdo tam hraje třeba, tak odpověď je ano. Jo, fakt, jako ano, tam no, hraje prostě no, úplně vlastně, všechno. Ale díky Pauhoffova, tomu táháru no? i řada herců, který mám fakt, fakt ve velký oblibě. Třeba Mm, Hrajou tam hrají, tam prostě ano, všichni. No mm. a mám rozkoukáno, to ještě nemůžu s jistotou doporučit, či nedoporučit, ale rozhodně mě to téma zaujalo. Dokument, který se jmenuje The Twilight of the Akuza, mm -hmm. Soumrak Jakuzy, dokument staršího data, je už skoro deset let starý, což mám pocit tomu dokumentu trochu škodí, ne po technické stránce, ale spíš jako spochybňuješ tu, tu aktuálnost těch informací. Zkrátka, a dobře. O tom, jak si vede japonská mafie, tady dokument o tom, jak japonská mafie, jak v moderní době zuby nechty zdoruje snahám vlády, která by jednou pro vždy ráda zničila. Nemám to dokoukaný, ale, to ale určitě zvíře. mě to zaujalo, to téma, už protože tam mluví ty bývalé akuzáci. Hmm. Není to první první film na tohle na téma, který jsem viděl a rozhodně se ho chystám dokoukat. No a kromě toho takových pár, ale obecně rychlejších historiek, ať to fakt nezatěžuju, tu naší stopáž, Byl jsem s Madlenkou na motokarách o víkendu, ožil jsem si to na Zličíně, psal jsem o tom na Twitteru, že se mi to líbilo, nemám vlastně důvod si na nic stěžovat, ale rád si nechám doporučit další zajímavý motokáry Jedinou podmínkou je, Protože tam chceme chodit spolu, aby tam měly ty dublkády nebo dvoumístní, protože Madlenka ještě nemůže jezdit sama, aby mohla jezdit se mnou, tak samozřejmě sám jsem pátral, koukal jsem, kde všude to je, na základě něčeho jsem to logicky vybral, takže jsem si vědom toho, že existují další, hmm. nejen v Praze, samozřejmě ve středních Čechách a dál, ale nechám si doporučit případně, kdo kam chodíte, proč třeba právě tam chodíte, co se vám na tom líbí, ale v ideálním případě, aby aby jsme tam mohli, mohli jít ve dvou. A pak jsem tady měl ještě jeden film, Voyagers, vesmírná mise. To Star Trek? je... Ne, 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 je to sci-fi, takový young adult o skupině dětí s jediným dospělým, který cestují vesmírem na kolonizační lodi, generační a... Oni nemají ani dorazit do toho cíle, až teprve jejich vnoučata se mají dočkat toho, že přistanou na té planetě. A zároveň si uvědomí, že tam něco na tom systému nehraje, zase nechci prozrazovat zbytečně moc, ačkoliv vidíte trailer nebo čtete popisek a víte toho víc, než já vám tady řeknu, ale prostě takže tam hrozí nějaká spouda, začnou se tam dít nějaké věci, zároveň začne něco ohrožovat a je to prostě takový pán much pán sci-fi hmm. modernizovaný. Je to koukatelný, ale zase trpí to prostě na nejmoc dobrý herecký výkony, nejmoc přesvědčivý obsazení, nějaké hlouposti logický v tom scénáři který mi moc nesedli A úplně poslední film, který můžu doporučit, tak pardon, mám to hodně filmový, jindy by to byla asi výživná debata, a to je rumunská komedie Smolnej pich a nepitomý oh, porno. Film, který patří mezi těm, ten jaký jsem kdy viděl. Jo, něco jako, k čemu nás to přirovnám, k těm melounum, ale jak se to přesně jmenuje, ty, ty, ty melouny, chuť melounů, že jo, to je takový jako pověstný film, taková jako netradiční erotika, tak tohle je něco, něco podobného, je tam zajímavá česká stopa, taková pro mě neočekávaná. A ten film je, hele, film je o tom, že učitelce unikne na internet porno, její domácí home video a ona to jede řešit na nějaký třídní schůzky a hrozí vyhazov. Ale zároveň o tom ten film vůbec není, protože tři čtvrtiny jsou o něčem úplně jiným, co nejen, že bych nechtěl prozradit, to není ten důvod, proč se nedokážu vyjádřit, ale který do značný míry nepopsatelný. Vše, první třetina jenom o tom, jak ona chodí po rumunské metropoli a pak prostředek toho filmu je taková zvláštní jako historická koláž, freska událostí z rumunských dějin 20. století. Je to jako hodně výstřední. Nemůžu vám slíbit, že se vám to bude líbit. <laughs> Možná se vám to spíš nebude líbit, ale určitě na ten film nezapomenete ale možná si držte ovladač v ruce, kdybyste nějaký pasáže chtěli přetáčet. Víc asi jsem nevměstnám, ale slibuju, že, že, vám to příště vynahradím a že se třeba i k nějakým těm věcem vrátím. Hmm. A tohle bylo Aerobot a všechno ostatní Netflix, ne? jestli jsem to dobře pochopil. Ne, ten, to, ten, ten to smolný porno a nepitomý pich, nebo jak se to jmenuje, ne, opačně, smolný pich a nepitomý porno, to je na HBO Max. Aha, <laughs> fakt jo. To je HBO Max a, a zbytek byl asi Netflix. Voyager byl, myslím, HBO Max taky, Voyagers, ah, uh, vesmírná mise. No. Tak já v rychlosti, já fakt mám pár věcí jenom... Uh, strašně úžasný závěr Langaro, Hmm. To koukal já jsem to koukal z Vereva, to bylo smutný, že to, že to skončilo s raněním, ale Jasně, neuvěřitelný finále, přejezd, prostě to je jako sportovní výkon, který jsme asi v životě nezažili. 14krát vyhrát roland to je, to je hmm. skoro jako ty bratři Pospíšilové v té <laughs> uh, A to se vy Vlastně jo, Ale. Vlastně. A to jsme tady do několikrát probírali. Ale, <laughs> jo, tak jo. Takže to bylo super. No a jinak já jsem začal, člověče, pánové, koukat na starý filmy Toma Krujze. Uh, cocktail. Takže Cocktail. diskantní podnik, bouřlivé No jasně. Firma a růž. jako a na rozen července jsem viděl. Hmm. No, takže musím říct, že jsem si to jako fakt se Jako pod vlivem Top Gunu, No, no samozřejmě, tak sám <laughs> od sebe, že bych si <laughs> <růkal. laughs> tak, prostě Ale česem nějaký jeho profil, prostě jak Aha. vlastně ta jeho kariéra postupuje a jak teď už jede ty blockbustery a jak vlastně to je jeden z malých herců, který nikdy nedělal žádný seriál. Uh, ani, ani, televizní, jako, uh, nebo hmm. jako streamovací filmy. No, by to má být takový pěkný doktůrek, prostě, Nikdy jako... není pozdě začít. No, a no, to, to, jako, trošku toho je lituju, ale tak kdo ví. To co on někdo zachrastí peněženkou a přijde na to. Nevím, okruji se asi jako peněženkou, když se vám ještě Ale podle mě scientologové za... prostě potřebují účet stavit nějaký lodě nebo něco podobného, teďka myslím vesmírný. No, tak takže to nebo letět na plejády. No anyway, a chtěl jsem doporučit dokument Vol, který k vol jako val, jo, je to dokument o volu Kilmerovi. Jo, vol, jo, už to chápu, jasně. VAL. a l Jo, jo. jo kdyby jo. se to hrá, je to na jako, Primu, na, na Amazonu. Když řekneš o příjmení, tak už je to všem jasný. Jo, no, je to, je to někde s, už z podzima a je to jako výborný dokument, který je trošku jako depresivní a smutný, protože on jasně. má vlastně rakovinu hrtanu nebo, nebo hlasivek, asi jedno takže už tam jako mluví s takovým tím mluvítkem. Hmm. A, a, ale vlastně to má tam je tam spousta starých záběrů, jeho, z jeho přímo nějakých jako soukromých home videa, uh, nějaký historky z natáčení, ať už třeba s Ronatom Ganou nebo, nebo jiných jeho filmů. A taky, taky jsem si prostě řekl, že, že prostě je čas jako si některé filmy znovu znovu pustit. Prostě, třeba konkrétně ten hit, Nelítostný Ty soubor, je, no jo. souboj je pro mě prostě fakt jako top film. Hmm. A teď Michael Mann nějak zrovna v teď, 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 zrovna vydává, myslím, knížku. o pokračování. Hrozně tu, že no, mm -hmm. mrzí mě prostě kariéra Michaela Mena, že skončila tak, jak skončila, že prostě moc to nenatáčí v posledních letech. Nakonec teď vlastně jsme se ale bavili o tom Tokyo, Vice, no. hmm. že to nějak jako, myslím, že to šel první a poslední epizodu a nějak to produkoval. A Vontra uh, napsal prostě knížku Heat 2, no tak jako se, na to strašně zvědavej, co to bude zač, protože hit to je, to je pecka. Hmm. To je asi všechno. To je všechno? To je to, jen... no tak já bych to nezdržoval, tak já mám jeden tip. Podařilo se mi, podařilo se mi v tom všem takovým jako Maverika Bohužel, stále Marika ne, protože to by znamenalo, že bych musel odejít z domu jako do kina na nějaký čas, na který bych musel nasměřovat nějaké věci. Ale jsou tady seriály, je tady Netflix, takže si můžete dávkovat sami, třeba když jdete od tramvaje a držíte Strange v ruce, things. v ruce mobil, nebo když jedete ráno na vlak, nebo když jíte ve vlaku, tak koukáte na pár sekund. Já jsem normálně dokoukal Stranger Things. A dokoukal, dokoukal jsem to aktuální, co tam je, ještě chybějí dva díly, to je první díl v červenci, aby si lidi prostě museli koupit ještě jeden měsíc, jo? tak to je jako akce. <laughs> takže dokoukal jsem těch šest nebo sedm dílů, šest, a Ačkoliv mám k tomu nějaký výhrady, prostě je taky jako rozplizlý, je taky jako docela velký, dlouhý, ty díly prostě mají přes hodinu. Jo, je to, no jako, to ještě nejsi jako, konec, a už ty je to a no, dlouhý. No, jako fakt jsou jako dlouhý ty díly, dokoukat to je opravdu jako náročný. To některý jsou přes dvě hodiny, ne? Uh, se říká, teda. ne, ne, to ne? až, až to finále poslední, tuším, jo, ale jako to. jsou to prostě vlastně hodinu 20 nebo hodinu 10, fakt to je jako dlouhý. A vlastně těch linek je tam strašně moc, protože se každý pohybuje někde na nějaký se. Mám k tomu nějaký výhrady, ale Nás, je to asi jako o milion procent lepší, než ta šílená, úplně nechutná třetí sezóna. Hmm. Protože Prostě tohle mě vlastně jako chytlo, je to vlastně docela pěkný, že to graduje k tomu finále, jako ve smyslu těch sérií, že jako ta první byla jako takovým okouzlením, prostě pohledem do nějakých osmdesátek, ta dvojka jsou, jsou, trojka hrozný a čtyřka prostě jako je to asi nejvíc. Já vlastně jako je zajímavý, že se jim podaří, nebo podařilo v mých očích pořád tu kvalitu, byť teda s tím za, zaškvrtnutím v té třetí sérii, navyšovat. A vlastně fakt u některých těch scén, Jo, prostě, vy, kdo jste viděli, tak určitě jako závěr tý, toho, toho šestého dílu, byť to jako nepovažuji za úplně jako nejlepší scénu v historii seriálu, ale přesto jako velice zdařilou a povedenou, ale nemůžu říkat co, protože by to byl obrovský spoiler, masivní, tak uh, fakt jsem to užil. A opravdu jsem po dlouhý době měl u seriálu takový ten pocit, jako že, že to prostě musím dokoukat, i když jsou tři ráno. Hmm. A dokonce jsem měl i takový ty momenty, kdy jako jsem cítil, že se mi trochu, trochu rozbušilo srdce. Tím, že jsem to sledoval, že mi to jako nenechalo úplně jako netknutým hmm. a vlastně fakt se mi to líbí. je to Není to bez chyby, mám k tomu spoustu výhrad, ale jsem vlastně spokojený a, a jsem, jsem rád, že to tak dopadlo. Takže těším se na to na to, na to finále určitě. Hned tak to dorazí, tak vlastně teď už vím, že to chce vidět úplně, ne, ne, ne. úplně hned tak to bude. My jsme se o tom bavili minule, že si říkal, že jsi to nekoukal vůbec. Já jsem viděl na první no, sezonu a no. začátek hmm. dvojky nějaký no, tam jedou někde autem je ve městě a už s... mě to jo, je přesně, díl, přesně, už to přesně teda, to, to První díl, druhý. A kolik jim teď je už těm klukům? No to je takový vtipný, no, to samozřejmě. Jako k Ale je, ne, oni jako rostou s tím seriálem. No oni jsou na střední, že? už jsou prostě prováku na střední v tom seriálu. Jo, tak jsou takový freshmeni, že? jak tomu říká. Takže vlastně tak odpovídá tomu. Jsou tam věci, které jsou jako na sílu a takový jako poplatný dnešní době který by v těch osmdesátkách, nevím, jestli by, by takhle zrovna jako... A jsou tu tady ještě osmdesátky pořád, nebo... No jasně, je to rok 86 teďka, jo. tuším, no, myslím, doufám, že to je rok 86. A jo, je to konec osmdesátek, no, takže, takže je takže to... ten je... celý děj vlastně to trvá fán. kolik, č... no prostě oni let? prostě jsou... No, jako jo, jsou prostě na základce a teď jsou v prváku na střední. Jo, no, jo, takhle, hm. prostě jako a, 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 jde to za sebou. nejsou no, co tam myslí, jde? To nějak navazuje na to. Předtím, to nejde, Jirko, to, to už nejde, teď nejde, nejde protože je 19.30 19. a bohužel to tady nemůžu. <laughs> nemůžu to prostě jim, říct. To dochází veškerý čas, tak se ptá, co v tom seriálu. <laughs> Přesně, Jirko, <laughs> že se, se ptal. Ne, bohužel to nejde, říkal, Jirka, prostě musíme to utnout. A stejně by spolivoval, jako, takže to nemůžeme. Tak bych říkal prostě děj těch předchozích, aspoň, aspoň rámcově. Ale je to prostě DND ve skutečnosti. Aha, no. Takže Já se tam v té Indis jako nějaká kapříčky. ale. No, to je DDč ve skutečnosti, no. Takže jako. Jako... Oni to hrajou? To se takhle prostě nedá. Je 1931, <tějí> takže... <tějí> je to, je to... Geof na vás čeká. Kutejí. Je to... Zde někde ten člověk, co když zavoláte na číslo, už to možná neznáte, ale dřív jsem to dělal. Třeba u mámy v práci, že to byla jaká jste zavolali na číslo a tam vám je. řekli... 19 kolik hodin, odin, tak to jedna minut. Aby se ty do toho IMAXu stihli. No, to už nestihneme. Mějte se moc hezky, uvidíme se u dalších uh, a taky, ale samozřejmě v průběhu tohoto týdne u dalších přenosů, akcí, i když vlastně tohle, jo, něco, tam je, že jo. No, je, bude, je. Jo, jo, extended jsou, Xbox. Extended Xbox a tak dál. A samozřejmě novinkový souhrny, Doufám, že se vám líbily v minulý týdnu a i v tomhle se vám budou líbit. Mějte se krásně. koukejte se na Standard Things, mějte rádi Sandlera a čtěte k něj o Regime. A snad jsme ještě naši, když vy to sledujete. Doufám, že jo. Mějte se. Ahoj. Ahoj. Čau.